Dnešním tématem, jak bylo avizováno, jsou média a svoboda slova, vztah médií a svobody slova. Já musím v úvodu, bohužel poprvé za těch pět našich večerů, omluvit jednoho z avizovaných hostů. Jiří Pehes se po víkendu omluvil a myslím, že to není takový ten způsob, když se omlouvá host zvaný z Prahy do Brna a nechce se mu jet, tak na poslední chvíli napíše, že mu onemocnělo dítě. Myslím, že v tomhle případě, tak jak si dal záležet na tom, aby vysvětlil skutečně okolnosti, které mu nedovolují přijet, tak že ty důvody jsou prostě vážné. My jsme toho využili vzhledem k tomu, že se v posledních dnech stalo zásadním tématem, které se týká médií a které vzrušuje obecně veřejnost situace České televize, tak jsem poprosil Kamilu Zlatuškovou, která bývala dramaturgyní, ale teď už je producentkou a režisérkou, mě upozornila, tak aby ho tu zastoupila. A myslím si, že to vzhledem k tomu tématu vlastně může být velmi, velmi šťastné. Tím jsem přešel představování našich hostů. Vedle Kamily sedí Jaromír Volek, sociolog médií, působící zde na Masarykově univerzitě. Po mé levici, čili z vašeho pohledu vpravo ode mě, sedí Jana Lutonská, kterou si mnozí tady pamatujeme ještě pod dívčí jménem jako Janu Ubrechovou. A pod tímto jménem si pamatujeme jako novinářku z řady různých médií, především audiovizuálních. Dnes ovšem pracuje jako PR manažerka v jedné z největších PR agentur u nás, která se jmenuje Business Rose. No a zcela z mého pohledu vlevo, čili z vašeho pohledu vpravo, za námi přijel Tomáš Tichák, redaktor revue Listy, která vychází v Olomouci a je současně jedním z tandemu vydavatelů Burian Tichák, kteří tuto vynikající levicovou revue vydávají. Formát večera bude stejný, tak jako ti z vás, kteří tady nejsou poprvé, si pamatují. První hodinu budu klást našim hostům otázky, případně oni budou reagovat na svá vystoupení mezi sebou. V druhé hodině potom přijde prostor pro dotazy z publika s tím, že vás jenom budeme nabádat, abyste ty otázky kladli pokud možno stručně, aby se dostalo na co největší množství z nich. V každém případě skončíme v 8 hodin. Ano, to je ještě teda omluva, že Kamila už předem avizuje, že díky, abych použil správně spojení, díky svým mateřským povinnostem nás budeme muset pustit v průběhu té druhé hodiny, ale tu první tady s námi stráví. Když jsme to téma vymýšleli, tak tím ústředním důvodem byly proměny vlastnické struktury v českých médiích a jakou mají ty proměny vlastnické struktury vliv na obsah. Já bych začal titulkem z deníku Referendum, ve kterém jsme citovali Jaromíra Volka, který, když si Andrej Babiš koupil jedno z největších českých vydavatelství Mafru, tak to komentoval slovy, že si koupil při nejmenším klid na práci. A to je moje první otázka na všechny z vás. Nakolik souvisí vlastnická struktura s obsahem toho média? Není to jenom pověra, jak se často dozvídáme z úst zaměstnanců těch médií, že je to úplně jedno, jestli je vlastní stát nebo Bakala, protože oni jsou prostě svobodní novináři a jejich svědomí, který mě nedovolilo psát jinak než píší. Já bych asi poprosil o první slovo právě Jaromíra Volka. Možná by si ten mikrofon ani neměl odkládat, já bych ti tu otázku taky rád položil. Já myslím, že to je tak široké téma, určitě super aktuální a na přednášku, a to, kvůli tomu jsme se tady nesešli, no, říká se tomu teorie systému nebo teorie mediálních systémů. Existuje převažující názor, že vztah mezi vlastníkem a agendou existuje
ale samozřejmě, že je variabilní a závisí na dané mediální krajině, na dané mediální kultuře, na vyspělosti, tudíž jako taková ta generalizující věta vždycky vlastník ovlivňuje média, je podle mého soudu příliš zjednodušující, ale stejně tak představa novinářů nebo novin, které tvrdí náš šlechtický vlastník nebo náš uhlobaron vlastník nás nějak neovlivňuje, je podobně zjednodušující. Přímě řečeno, zvláště ti novináři umí skvěle odezírat. Nepotřebují ani imperativy, nepotřebují ani příkazy, jsou schopni velmi dobře číst. Zvládali to před listopadem, zvládají to i teď. Ale abych zároveň neplýval na českou novinářskou obec nebo na českou žurnalistiku, protože pro nás pravděpodobně to nejdůležitější je srovnání, minimálně to evropské, s relevantními zeměmi kolem nás a tak dále. Ta Amerika je jediná, to myslím, že bychom asi si srovnávali příliš složitě. Ale já jsem tady teď měl před 14 dny kolegu ze Švédska, švédského novináře, šéfa katedry stockholmské žurnalistiky a povídali jsme si, vyprávěli jsme si o těch různých problémech, které jsou tady a ve Švédsku. A jakkoliv my tady vnímáme trochu mitizovaně jednak skandinávský socialismus a celou tu Skandinávii a jednak mitizovaně BBC, jakkoliv je to úplně jiný koncept, ne, tak obě dvě ty mediální krajiny bez toho brutálního zásahu, který tady 40 let deformoval českou žurnalistiku nebo českou, moravskou a slezskou žurnalistiku, tak musím prostě říct, že když se bavíme o těch obtížích, tak jsou velmi podobné a vždycky se v těch diskuzích, aniž bych to nějak navozoval, objeví téma vlastník, uplatňování vlastnických zájmů a deformování té agendy podle vlastníkových zájmů. Musím zapnout, já bych poprosil o odpověď na tutéž otázku na Montolsku. Dobrý večer. Vlastníci a média a změna vlastnických struktur je obrovské téma, které teda evidentně zajímá veřejnost, zajímá samozřejmě teď už z mého pohledu naše klienty. Je to téma, které s klienty řešíme už několik let a upozorňovali jsme na to, že k té změně dojde, že se vlastně média, česká média budou vracet zpátky z rukou německého kapitálu do rukou českého kapitálu, protože čeští podnikatelé bohatnou, mají peníze, které neví kam investovat. A jedním z těch cílů, kam investují, jsou právě média. Ta média nakupují s nějakým cílem. Já si nedovedu představit, že by někdo investoval peníze bez toho, aniž by věděl, proč je někam dává. Možná výjimkou jsou nějaké charitativní účely, kde stejně víte, že chcete někoho obdarovat. Nepředpokládám, že toto by byl záměr, který vlastně zvolili pánové Bakala nebo Babiš, kteří tady patří mezi ty nejviditelnějších, kteří na té mediální scéně investují. Škoda je, že se veřejně příliš nemluví o dalších pánech, kteří nakupují média u nás. Jsou to třeba pánové, jako je pan Soukup, který vlastně mediální agenturu a který si tady buduje velké mediální a velmi vlivné mediální impérium. Tudíž pro mě je tam vždycky ten důvod, proč ten podnikatel vlastně investuje. Většinou předpokládám, že buď chce vydělávat, anebo se chce kupovat vliv. V současné době asi není tajemstvím, že česká média nebo média vůbec světově jsou ve velké krizi. Deníky jdou s nákladem dolů, tudíž přestávají být tolik výdělečné, protože investoři nemají zájem tolik investovat do inzerenti, nemají tolik zájem investovat do reklamy. Tudíž si pánové, kteří kupují média, nekupují tolik výdělečné podniky, ale vlivové podniky, protože média stále mají velký vliv na naší mediální scéně. A jak jste už slyšeli od mého předřečníka, čeští novináři mají v sobě velmi, a nevím, jestli to platí jenom o českých, možná to platí i v zahraničí, nemám tu zkušenost, ale tak, jak to vidím, tak novináři mají velmi vnitřně integrovaný nějaký systém vlastní autocenzury. Já jsem se za svou kariéru nesetkala s tím, že by bylo vlastně tolik potřeba novináře ovlivňovat, protože oni to cítí sami. Když pan Babiš koupil Mafru, tak první, co jsme se bavili s kolegy z Mladé fronty dnes, tak jednak mi říkal, že si mysleli, že to je nějaký útok hackera. Teď dřív nevěřili tomu, že by je Babiš vůbec mohl koupit. Oni opravdu začali zkoumat, jestli náhodou si někdo někam nenahackoval a prostě jestli to není jenom nějaký for. A druhá věc, kterou řešili, bylo to, že oni měli už hotový test špekáčku. A v tom testu špekáčku, který měli už měsíc hotový, protože ty věci se plánují dopředu, věděli, že bude letní sezóna,
A Kostelecký uzeniny v tom testu, který už měli měsíc hotový, ty vyšly nejlíp. A oni říkají, představ si, my teď řešíme dilema, jak my teď zveřejníme, že Kostelecký uzeniny dělají nejlepší špekáčky, no to nám nebude nikdo věřit. Všichni si budou myslet, že už si to ten Babiš jako zaplatil. Co my budeme dělat? A to je tento největší problém, oni na začátku vlastně léta, nebo kdy se to stalo, řešili. Jo. Takže věřím tomu a jsem o tom opravdu přesvědčená, že ten jakoby vnitřní pocit té autocenzory toho, že víte, že vás někdo vlastní a že ten vlastník má nějaký záměr, on vám ani nemusí říct, ale vy jako novinář ho tušíte, snažíte se tím řídit, tak to je jakoby taková ta jitřenka, která vás jakoby tím médiem vede a podle toho se řídíte. Takže motivace vlastníka, motivace novináře a potom si myslím, že co tady ještě další dva body já v tom vidím, je jednak my nemáme díky těm 40 letům moc jakoby vybudovanou tradici v těch médiích, v tom, jakoby, kdo má vliv na média, podle čeho se ti novináři orientují. Dneska ta nejstarší generace v médiích, která je vlastně moje generace, to jsou čtyřicátníci, my jsme dneska jako nejstarší vlastně lidi, kteří v těch médiích působí téměř až na výjimky. A notabene, už jsou to lidé, kteří jsou v těch nejvyšších rozhodovacích funkcích, jo. Což sami, už deset let je to pravda. Já jsem, když jsem před 10 lety odcházela, jsem odcházela z pozice vlastně šéf-editora v Českém rozhlase Radiožurnálu, jo. Což jako, říkala, že jim bych ve 30 ještě možná trhala faxy, ale faxy už dnešní nejsou. A k tím se dostávám k tomu čtvrtému bodu, který v té mediální scéně ještě velmi působí, a to jsou sociální sítě. Myslím si, že ty dneska mají vlastně naprosto nejvyšší vliv a o tom se vůbec nemluví. A to je pro mě dneska třeba alfou a omegou toho, co se děje taky kolem České televize, protože čeští novináři, zvlášť jakoby taková pražská novinářská kavárna, já už v Praze žiju dost dlouho, jsem ale původem z Brna, spousta mých kamarádů novinářů v Praze je taky z Brna, ale velmi rychle se adaptovala na to prostředí. A prostě ti novináři jsou vedení tím, co v těch sociálních sítích si přečtou zkratkovitě, rychle a mají velmi blízko jako k rychlým posudkům. A to si myslím, že je velmi nebezpečný. Že stejně tak, jak se bavíme o vlastnické struktuře, tak bychom se měli bavit o tom, jak vlastně novináři jsou zvyklí pracovat. Dobrý, to bych ti naznačil. Nevím, jestli jsi přesvědčila publikum, že Andrej Babiš dělá nejlepší špekáčky. Já sám se necítím úplně přesvědčený ani po tomto výkladu, ale poprosím teď o odpověď na tutéž otázku Tomáše Ticháka, který je v té zvláštní roli, že současně sám vlastně vydavatelem byť menšinového média i je. Ale Tomáši, jak je to z tvé perspektivy, nakolik souvisí to, kdo ty noviny vydává s tím, co se těch píše? No, nyní my ty noviny vydáváme i do nich píšeme, takže to už je spíš nějaký námět pro psychologa. Ale mám zkušenost osobní, už od 90. let, kdy jsme zakládali regionální nezávislé noviny, dělali jsme z nich deník a postupně to dospělo tak jako všude k prodeji nějakému tomu německému magnátovi. Takže ty zkušenosti osobní mám, jak to probíhalo a proč k tomu došlo, když se zdají ty na pohled ty příčiny nějak speciální, tak když člověk zjistí, jak to probíhalo v těch jiných okresních a krajských novinách, tak vlastně nějaká podoba tam byla, v každém případě to skončilo stejně. Taky mám zkušenosti, jakým způsobem ten management, v tom našem případě to byl napřed český management, nějaký čeští majitelé regionální, kteří ovšem to záhy prodali těm Němcům, jakým způsobem postupovali tak, že vyměnili tedy ten management český, toho ředitele těch novin, pod kterým teda já jsem byl tehdy jako šéfredaktor nějaký čas, zaměstnanec, když jsem odešel, a on vlastně vyvíjel takový tlak na to, aby ty noviny byly komerčnější, vyvíjel tlak na to, aby se nabírali mladí, nezkušení novináři. A to si myslím, že vlastně tady potom v těch přinejmenších regionálních mutacích těch celostátních novin je patrné dodnes. Třeba v Olomouci, a tam
se vyměnil ti mladí novináři 20 letí pravidelně. Oni nevědí vůbec nic, nemají vůbec žádné zkušenosti, nic o tom městě nevědí. Neznají třeba osobnosti v tom městě, ale mám ten dojem, že prostě tohleto jako nějak vyhovuje tady ten styl. A další věc, který s tím souvisí, je ten, že oni se vyhýbají, nebo vlastně možná to nemají povoleno konfliktní tématu. Právě proto, že jsou neskušení a ti nadřízení v Praze vědí, že by to bylo nebezpečné, aby se do toho pouštěli, ale prostě není o to zájem. Takže to mohlo by pokračovat dál. No. Co se týče obecně toho vlastnictví těch velkých médií, tam si myslím, že to je složitější, jak tady bylo řečeno lépe, že bych to dokázal říct já. Ale co si myslím třeba, že důležitý je určitý společenský povědomí, že ty noviny, že to médium někomu patří a jestli člověk má v ty informace důvěru. Vzpomněl jsem si třeba, a to už nějaký čas se nám zdál, že zprávy, a ty jsou v televizi časté o nekvalitních polských potravinách, že jich podezřele mnoho. A měli jsme opravdu podezření, že to není jenom tak. A pokud budeme vědět, že ty noviny patří největšímu majiteli potravinářské, největšímu magnátovi v tomto oboru potravinářské, takže budeme zprávy brát s nedůvěrou. Další věci, myslím, že jsou potom věci, které se dají zahrnout pod ten termín vliv, nějaký podvědomí. To jsou věci, které třeba člověk si neuvědomuje, jakým způsobem se třeba píše o jaderné energetice v těch novinách, protože to příliš nesleduje, jakým způsobem se informuje o OKD, nebo o prostě takových strategických věcech dlouhodobě, a to si myslím, že ten majitel prostřednictvím nějakých, jak si těch novinářů ekonomicky třeba může ovlivňovat. Ano, děkuji. Teda nepřekvapivě o to též poprosím ještě Kamilu Zlatuškovou. Já si myslím, Jakube, nebo nejsem si jistá, jestli tady nebudu spíš doplňkový mostr, poněvadž tady vlastně celou dobu je řeč, a zřejmě bude řeč o zpravodajství, o svobodě ve zpravodajství. Já pracuji vlastně na veřejnoprávní televizi, ale dělám všechno kromě zpravodajství a tam ten čas a vývoj těch věcí trvá úplně jinak a já sama, když si kladu otázku ohledně tady tohoto vlivu, o kterém mluví, navíc nemám tu zkušenost práce pro toho vlastníka. V té televizi je ta struktura pochopitelně trochu složitější. Tak se vždycky snažím projektovat jak do role toho novináře, tak do role toho majitele. Tam si myslím, že svým způsobem v této problematice můžu působit trošku jako Alenka za zrcadlem, protože my třeba rok vyvíjíme nějaký dokument, nějaký film a my narážíme až třeba ve chvíli, kdy teda ten dokument se dokončuje, nebo můžeme narazit ve chvíli, kdy ten dokument se dokončuje a jsme potom vlastně hrozně překvapení, když vyjde z toho vánku a že třeba řešíme nějaké téma, které třeba se úplně nehodí. Já jsem nějakou zkušenost, když jsem dělala film o Vladimíru Hučínovi v roce 2006. To byla takového zemí dohody, to byl první dramaturgický počin a hned z toho teda byl velký pohyk, včetně toho, že se mě zastávaly odbory. A sama musím říct, že v tomto směru jsem jako kdyby v něco pohodlnější roli, protože v tom zpravodajství opravdu je to často rozhodnutí ze dne na den. Ta strategie svým způsobem se asi nedá plánovat, nebo ty projekty samozřejmě by se měly plánovat, ale zřejmě se neudávají tak, jak u nás třeba, že teďka s Robertem Sedláčkem třeba děláme projekt v roce 2016. To jsou věci, které jsou opravdu jako dlouhoběžný a pro mě vlastně ta setrvačnost v rozhodnutí má úplně jinakší rozměr. Dobře, já nebudu tě nutit odpovídat na něco, k čemu se ti úplně odpovídat nechci, když samozřejmě si myslím, že i ten obsah audiovizuálních médií a i ten nespravodajský s tou vlastnickou strukturou souvisí. Já veřejné služby se nemůžeme bavit o té klasické vlastnické struktuře, o které vlastně tady řeč
Já ve chvíli, kdy prostě se chci a teď jsem se rozhodla s Raymondem, s Kusákem reflektovat, protože jsem se způsobem tady jako zaujatá tím, že můj otec vlastně se stal teďka poslancem za ANO a já se s tou situací chci nějak jako srovnat, tak jsem se domluvila, že budu natáčet časozběrný film 4 roky o vstupového otce do hnutí ANO a o té politické situaci a o Andreji Babišovi, takže to je... Myslíš, že to potrvá 4 roky? Ano, to jsme samozřejmě to plánování je poměrně složité a v tomto směru. Už teďka mám pocit, že toho materiálu bude dost, nevím, jestli to třeba nebude seriál, ale takhle třeba se v té dokumentarce ty věci dají řešit, troufám si říct, často i mnohem možná elegantní, ale je to určitý alibismus. Já v zásadě kolegům ze zpravodajské tu roli nezávidím, musím říct často. Tak já přijdu hned s druhou otázkou a teď bych asi obrátil to pořadí a začal u tebe, protože jak jsem avizoval, využijeme toho, že dění České televize je teď v ohnisku veřejné pozornosti a využijeme toho, že to máme. Tam přece vlastně ti redaktoři protestující, protože oni sebe sami takhle definují. Myslím, Dobře, tak to potom vysvětlíte, jak budete chtít. Každopádně v médiích se to podává, jakože je tady nějaké dva tucty signatářů, nějakého psaníčka a vysvětlují tam, co si prostě oni myslí o dění v té České televizi. No a pro mě to, na co se chci ptát, je, že to přece souvisí s vlastnickou strukturou, v tom smyslu, že nějakým způsobem je, byť ta televize definována veřejnoprávně, tak je nějak spravována, nějak ta rada, která ji řídí, vzniká. Vzniká evidentně v nějakém politickém prostředí, které se do způsobu obsazování té rady a pak do promítání její role se nějak uplatňuje. Tenhle způsob vzniká. No a o tom bych chtěl teď v tom druhém kole odpovědí mluvit. Jak je to s vlastnickou strukturou v tomto slova smyslu České televize, jak se to promítá do obsahu toho, co ona vytváří za obsahy? No, pochopitelně to je velmi palčivý problém, ale opravdu dlouhodobý, to nemá nic společného s tím, kdo tu televizi vede nyní a v tuto chvíli. Já si pamatuju snad už prváku na politologii, to už bude pěkná řádka let zpátky, jsem psala první seminární práci o tom, jaký je problém propojení mediálních rad s poslaneckou sněmovnou. Ta problematika je velmi, velmi široká. Myslím, že Jaromír Molek velmi rád o tom pohovoří. Ale pochopitelně, já myslím, že to musí cítit a vidět každý z nás, že prostě ve chvíli, kdy já sama bych kandidovala na ředitelku televize, tak by ode mě bylo zcela naivní očekávat, že se tak stane kvůli řadě jiných vlastností, včetně teda, že to je ta klíčová vlastnost, je taky diplomat a umět si vyjednat tu podporu přes ty volitele. Čili tam je potom pro mě otázka, nakolik člověk musí potom podléhat těm volitelům i nadále, nakolik je silná osobnost a zvládne to ustát tu situaci, kterou si sám vlastně vyvolal, dá se říct. Já to teďka definuji velmi, velmi tak jako jednoduše, ale já sama si myslím, že pokud by teda mělo být jedním z témat těch politických stran v tom nastávajícím období zasedání poslanecké sněmovny, tak by to opravdu mělo být to odpolitizování mediálních rad a vyřešení naprosto jiného systému, který tady teďka v tuto chvíli je. To je opravdu velký problém. Já vím, že jak teda Jara Volek, tak Jana jsou nedočkaví, ale já bych ještě před sebou dal nejdřív slovo Tomáši Tichákovi. K tomu, nakolik souvisí způsob, jakým vzniká ta rada s obsahem toho, co potom v té televizi vidíme, ať už ve zpravodajství nebo v jiných formátech. A klidně, pokud k tomu máš nějaký názor, tak když se vysloví k té stávající přestřelce, tak budu jedině rád. No, bohužel nemám v tom
směru moc informací, než jako z těch otevřených zdrojů. A vím, že v tom figuruje, myslím, paní Drtinová, ne, myslím, a komers, ten odborář, ale paní Drtinovou jsem viděl v těch událostech komentářích, když zpovídala ministra Balbína, kterého napadali Roje Komárova, učila a trápila a říkalo se, že to byl důvod, proč teda byla odvolána na ty interview s těmi událostí komentářů, že? Ale jak si opravdu nevím, nemám na to jasný názor a ani teda, jak ta rada dneska funguje, asi bych si v tom nevyjadřoval. Mám málo informací. My používáme u některých klientů, říkám tomu disclaimer, jo? To je vždycky takové vyjádření, píše se většinou drobným písmem pod čarou, ale vlastně vám trošku uvádí ty věci na pravou míru. Tak já musím nejdřív říct, že Česká televize je mým klientem. Sama jsem v České televizi díl než 10 let pracovala. A především člověk, o kterého se svůj jako dospělý život opírám, se kterým mám 4 děti a se kterým žiju, kterého jsem si vzala za muže, je František Utonský, který v České televizi dlouho moderoval a dneska je šéf editorem ČT24. To znamená zpravodajského kanálu České televize a je jedním z těch, kdo šli osobně za panem generálním ředitelem Dvořákem postavit se za šéf-redaktora ředitele zpravodajství Mrzenu a Šámala. A jehož prohřešky figurují v tom dopise radě, který napsala Daniela Drtinová a podepsal taky Adam Komers. Takže to je ten disclaimer, jenom abyste věděli, jaký já mám background prostě ke svému postoji i k tomu, co se děje v České televizi. Tak a teď, jaký je můj názor a co o tom vím. Začnu od Balvína. To bylo krásné interview, z toho si všichni dělali legraci, protože v České televizi taky všichni Balvína znají, on tam samozřejmě šéfoval zpravodajství. A myslím si, že každý příčetný člověk v této republice asi ví, jaký vliv může mít prostě minister kultury, který se znemožnil i hned po svém odvolání, po svém jmenování do funkce, poté, co se snažil různě odvolávat různé šéfy Národního divadla a dalších národních galerií a postavila se proti němu celá umělecká scéna. Ten člověk neměl žádný vliv, notabene na to, aby ovlivňoval generálního ředitele České televize, který přišel s dosti silným mandátem z Televize Nova. A z Televize Nova, tak to byly dvě oddělené složky, dovedl si do televize spoustu lidí z Televize Nova, kteří jsou v České televizi vnímáni jak mimozemštěni, jo? To je jako invaze prostě mimozemštěnů na naši krásnou modrou planetu. Ovšem tímhle lidé tam dělají mimo jiné také to, že třeba dovolili zmíněným pánům Remundovi a Klusákovi natočit studentské dokumenty o oslavách a o 60 letech České televize, ve kterých se vlastně polovina vedení České televize téměř znemožnila. Nevím, jestli jste viděli dokument, který natáčel jeden den s Milanem Friedrichem, programovým ředitelem České televize. Stáhněte si to, podívejte se na i vysílání České televize, to stojí za to. Já jsem jako dlouho... Jmenuje se to televizní oslava. Jo, ale... Ten sketch s Milanem Friedrichem byl fenomenální. Myslím si, že Milan bije hlavou vozit doma ještě teďka, že se k tomu propůjčil. Ale v televizi, tak jenom abyste věděli, se vedla velká debata o tom, jestli se to vůbec může vysílat, že se ta televize takhle znemožní. A rozhodnutí pana, a teď nevím, jestli se jmenuje Mužík, kdo tam dneska? Maxa přišel. Děkuji. Pan Maxa, který přišel z Novy, vyvíjí dneska pořady pro Českou televizi, tak tenhle ten mimozemšťan, který byl takhle infiltrován do té nádherné České televize, řekl, ale nezlobte se, my jsme jim to povolili, oni to natočili a my jsme řekli, že to odvysíláme. Tudíž to odvysíláme, i když se tam znemožníme, protože jsme ho nemožní. Nevím, jestli to mělo nějaký další pozadí. Já toto zvolňuji, on se tam sešlo víc věcí. Totiž tu samou dobu Česmír Kopecký dokončil dokument Pod dlažbou je pláž o veřejné službě a tu samou dobu my jsme vysílali druhý díl našeho pořadu Monoskop o televizi světové i české. Takže tam se teda na to vedení
sešlo víc takových nás, jako, kteří jsme si říkali, že by to určitě mohlo být svobodnější a že ta televize mohla ukázat lidově řečeno, že má jako koule na to mít, jako, mít sama od sebe odstup. To, že samozřejmě, jako, já myslím, že Honza Maxa je tam pro mě jako jeden člověk, který prostě opravdu je na svém místě a opravdu přesně ten jeho racionální přístup ve chvíli, kdy ta programová rada to schválí. Takže samozřejmě by se to potom také jako mělo odvysílat a ta televize by měla být sebevědomá, podobně jako právě teda sebevědomá mít i zemána BBC, která opravdu i ten pořad typu Monoskop dělá 10x jako ostřeji, než jsme dělali vůbec my. A v tomto směru si já myslím, že je otázka, nakolik to pro to vedení bude poučení, že už vlastně se ty pořady třeba v takové míře schvalovat nebudou, protože si myslím, že teďka to byla poměrně studená sprcha, že vlastně to všechno nebude na takovém růžovém obláčku a že my máme pocit, že ta sebereflexově klidně mohla být trošku ostřejší, ale to už je potom otázka samozřejmě toho obrazu i na venek, jak ta televize se staví. Já si například myslím, že teda to rozhodně máme správně, že ta průvan odmyslila, na druhou stranu to odmyslila po 12. noci. Takže je možné, že třeba spousta těch věcí, která je schválená, takže půjde do takových atraktivních vysílací času, ale je to v pořádku, že se to... Já přišel, ale ještě skončil. Tak, prosím, jo, ale ne, já si myslím, že já nechci tohle po televizi úplně obhajovat, jo, ale myslím si, že i to je krok jako dopředu, přece jenom její 60 let. A ty věci tak, jak se mění vlastně strašně pomalu. Já to vidím vlastně jenom z toho úhlu toho zpravodajství. A tam to je z mého pohledu pomalu. A to zpravodajství ještě nejflexibilnější a nejrychlejší z toho, co se v té televizi změní a na čem třeba ta změna lze rychle ukázat. A co se týče toho současného sporu, já tam, jsou tam dvě polohy. Jednak si myslím, že ty věci, nebo vím, že ty věci, které jsou o tom přesvědčená, aspoň já, že ty věci tak, jak jsou prezentovány, jsou účelový. Spousta lidí, kteří o nich píšou, tak já už jsem to zmiňovala, že si je vlastně zkratkovitě a jednoduše vyměňují na sociálních sítích. Jako řekněte si, kdo z vás vlastně na to hned neskočil, že si přečte tamhle seznam prostě několika bodů, které ty televize jsou vytýkány v souvislosti s předvolebním, ať už prezidentským nebo teďka současným zpravodajstvím. A nepřemýšlí nad tím, jaký to má vůbec kontext, že ta televize dneska vysílá 24 hodin denně, že to je šílená mašina. To není rozhodování v řádu měsíců, týdnů nebo dnů. Tam se musíte rozhodnout z hodiny na hodinu nebo třeba během minuty o tom, co vlastně do toho vysílání zařadíte. A musíte si za to nést zodpovědnost. A zodpovídáte se v konečném důsledku teda té radě, ale v tom prvním těm svým šéfům, svým kolegům, svému nějakému publiku. A to rozhodování vůbec není jednoduché. Notabene, když vidíte, že vám dennodenně volá jako řada politiků, vidím doma v momentě, kdy z mého muže se stal šéf-editor, tak nám prostě doma zvoní neustále telefon a všichni si myslí, že v té televizi se odvysílá to, co oni si řeknou. Neodvysílá, protože ta televize začíná být sebevědomá. Myslím si, že aspoň v tom zpravodajství. A myslím si, že to začíná vadit a že to vadí spoustě lidí, která z toho zpravodajství vlastně byla odejita. Protože tomu nestačili, tlačili si tam svoje věci, anebo si prostě nesedli. Ale nikdy to tak je, nesednete si se šéfem a prostě hold odejdete vy nebo šéf. A teď si myslím, že tam se hodně vede boj o to, jestli odejde ten šéf, který je dneska stělesněn, zmotněn v pozici Petra Mrzeny, anebo jestli vyhrajou lidi, kterým prostě vyhovuje trošku jiný styl, a kteří notabene s tím zpravodajstvím nemají téměř nic společného, protože co já vím, tak těch 23 lidí prostě nepracuje ve zpravodajství. Pracují v nových médiích, v České televizi, byli z České televize odejti, ale nevím, jak moc to může posoudit pan Uhde, který v té televizi nepracuje, teda šéfem rady, ale je přesvědčený o tom, že jsou to stateční lidé, kteří jsou prostě nějakým způsobem tam perzekuovaní. No a tím se dostávám k té radě. Ta rada samozřejmě na to má vliv. Ne to její složení, ale způsob, kterým je vlastně jmenována nebo volena. To, že je volena politicky, znamená, že vlastně ti politici přes tu radu si tam nějakým způsobem jakoby řeší svoje věci a že se snaží ty svoje věci tam nějakým způsobem tlačit. Vždycky je to v těch jakoby stěženích momentech, kdy se třeba jedná o pozici nového generálního ředitele nebo kdy se jedná třeba o volby a tak dále. Ale myslím si, že ten zápas v současné chvíli, pokud se nějaký vede, tak se nevede jenom o tu radu a o to, jak bude volena,
ale že se vede skutečně o povahu té televize, jestli zůstane v rukou veřejnosti, anebo jestli taky budeme se tady bavit třeba za 2 roky nebo za 5 let, že si ji někdo koupil. Protože když ta televize nebude sledovaná, když bude kritizovaná, když nebude objektivní, když nebude, já nevím, modro-bílá, tak se může v parlamentu začít uvažovat o tom, že se změní zákon o televizi. V parlamentu dneska velmi vlivnou skupinou je ANO, které vlastně patří nebo ho vede pan Babiš. Pan Babiš má peníze a neví, kam s ním. Koupil si Mafru, možná si bude chtít koupit televizi. Nevím, jestli mu pan Soukup, který je ten tím dalším... No, kouká se na očko, patří Mafře, tak očko už má, ale očko nikdo nesleduje. Sledují ho prostě nějací teenageři, kteří se od toho odkloní. Možná si bude chtít koupit Barrandov, ale vybudovat z Barrandova pořádnou televizi bude znamenat pořádnou investici. Možná ale bude chtít jako si možná si bude chtít koupit kus české televize. Takže o toto si myslím, že se vede ten zápas v současné chvíli. Ne o to, jak bude volená rada, ale jestli vůbec bude nějaká veřejnoprávní televize. Dobře, tak já přece na Karlu možná bych dal nejprve slovo Járovi a pak bych chtěl příležitost na to reagovat. Jo, děkuju. No, já takovou tezi do titulku. Nemáme média veřejné služby. Institucionální uspořádání, které tady fakticky existuje těch 20 let od vzniku České televize a Českého rozhlasu, vedlo k tomu, že máme televizi parlamentní. V mediální legislativě, když budete srovnávat všechny ty mediální systémy, já to sem budu tahat, že si myslím, že velký problém českých médií je ta sebezahleděnost, to odhlédnutí od evropské perspektivy, tak já to se budu snažit srovnávat, abychom měli tu evropskou perspektivu. Tento typ televize je velmi řídký. Co mám na mysli tím parlamentní televize? Ti dámy a pánové, teď ti noví, budou přece rozhodovat o rozpočtu České televize. Je úplně jedno, jestli si vyberou ve spolku zahrádkářů Danu Makrlíkovou nebo ve spolku včelařů zase někoho jiného, abych někoho neurazil. To je úplně fuk. Oni si je prokádrují, vyberou, dosadí. A pak například chudák Petr Mrzena, náš žák, abych to neříkal, že můj student, ale náš žák, který u nás studoval, kterého znám a který je velmi dobrý profesionál, se může snažit některé lidi, kteří jsou v té redakci, o které se bavíme, evidentně dosazeni některými politickými stranami. Může se snažit, může se roztrhnout a ona mohla tam toho člověka, ta rada zase vrátí zpátky. Jinými slovy, máme parlamentní televizi, což je mezistupeň mezi televizí státní a mezi televizí veřejné služby, tak jak je chápána v tom rajtiánském, v tom britském slova smyslu. A v tomto slova smyslu, že máme televizi parlamentní, ta televize není vůbec špatná. Ta televize má spoustu vad a problémů, můžeme se o těch konkrétních kauzách bavit, ale na to, že to není televize veřejné služby, že je řízena z parlamentu, respektive ze sněmovny, je ta televize docela slušná. V té televizi ale pracují různí lidé, různé zájmové skupiny, které snižují ten standard, který by vůbec nemusel být tak problematický. Řeknu jeden detail, abych stejně jako Jana nabídl taky něco konkrétně, aby se to nepohybovalo příliš tak v abstraktní rovině. A jak jste si vysvětlovali, že v otázkách po volbě v těch nedělních, kde měl Václav Moravec rozhovor s prezidentem, nedostal informaci, respektive nepoužil otázku, jak to bylo s tou schůzkou, dneska už samozřejmě dávno propranou a jasnou. Jak to, když Česká televize měla ty informace už v 8 hodin nebo v 7 hodin večer? Tam byly 2 holky, které to točily, omlouvám se za ten kolokvialismus. Byly tam 2 redaktorky, které točily, vědělo se to. Jak to, že to trvalo celé dopoledne? Spali? Jano, možná by bylo dobré zeptat se manžela, jestli v neděli dopoledne se v České televize nepracuje, to by byla ta lepší varianta. Horší je, jestli tohle potlačení téhle významné agendy bylo výsledkem nějakého širšího, složitějšího manévru. Já to jenom dokončím. Jinými slovy, ta televize má spoustu much, ale vzhledem ke strukturálnímu uspořádání, vzhledem k legislativě a vzhledem k tomu, jaká tu existuje politická kultura, mám pocit, že dává maximum možného. To maximum možného ale neodpovídá standardům evropského pojetí médií veřejné služby. Já dám příležitost Kamile k stručné reakci, pak bych položil ještě jednu otázku a pak už dáme prostor publiku. Možná stručná reakce, že já to nevidím rozhodně jako souboj dobra se zlem, já to vidím jako souboj 2 silných perspektiv, v podstatě bych se asi zhodla
s tím řečeným, kam tu televizi vést, kam tu televizi sunout, s tím, že já teda zase na druhou stranu si myslím, že některé ty kroky nebyly úplně šťastné a že ten prostor k tomu dialogu by tam mohl být mnohem větší a že to potom dodává ten dojem a ten důvod těm spekulacím, že prostě tam ty vlivové nějaké zájmy jsou. Pověz ještě jeden, prosím. Ne k záběru, ale k tomu vlivu. Jakože ten vliv je, to je nesporný. Já si myslím, že ten je všude. Jo. A co si, myslím, že se v tom negativně projevuje rychlost té doby. Ona, jako ten tlak je obrovský. A asi i ten tlak na to, abyste předvedli nějaký výsledky. A dneska tou alfou a omegou všeho je prostě nějaký měření, jsou čísla. Kolik vyděláváte, kolik se na vás lidí dívá, jo, jestli ty věci jsou zajímavé nebo nejsou. Jo. To, co třeba Česká televize udělala tím, že tady spustila nějaký program pro děti, ČTDčko, že se rozhodla jít tou cestou i toho ČT Artu, si myslím, že je úžasný. Že se přitom nasekají chyby, to je jako podle mě neoddiskutovatelný. Já myslím, že fakt mezi náma není nikdo, kdo by se chyb nedopouštěl. Že prostor pro diskuzi může být vždycky větší, je podle mě taky pravda. Otázka je, jestli prostě v určitý pozici s určitou jakoby zodpovědností a mírou rozhodování si řeknete, jestli na to máte čas. Jo? Proto si myslím, že je důležité, aby ty lidi měli nějakou zpětnou vazbu a aby se jim říkalo, hele, toto chce ještě posunout. Jo? Nemyslím si, že dneska jsme, jakoby, mě vlastně překvapuje, že v té společnosti se děje spousta věcí, kvůli kterým já bych šla do ulic hned. Já bych šla prostě demonstrovat jako kamkoliv, mě prostě děsí, že je v parlamentu Úsvit, mě děsí i ten Babiš, od kterého já vlastně nevím, co si mám slibu, co mám očekávat, jo. Na druhou stranu mě fascinuje, že vznikají prostě nějaký petice a pseudopetice ohledně prostě jako České televize. A jakoby toho, o čem ty lidi vůbec neví, k čemu se vyjadřují, jo. Takže jsem chtěla jenom říct, že je jasný, že se dělají chyby a nechci to obhajovat, protože každý si za svoji chybu zase nese nějakou zodpovědnost a bude muset nést důsledky, ale jakoby pevně věřím tomu, že ta televize se bude posunovat dopředu i vlastně díky vám, jo, že se do ní dostávají prostě strašně zajímavé věci a že ten prostor je vidět, že bude i díky digitalizaci a díky tomu, že prostě ten prostor jako se ukazuje, že trošku nafukovací je. Já bych jenom ještě před tou diskuzí totiž dala ještě jeden příklad zase takového, možná toho, abychom se vžili do těch rolí různých, kdy třeba si dokáže představit, že já budu nadšená z toho, že podléhám nějakému vlivu nebo cenzuře, poněvadž my teďka děláme, dokončujeme cyklus expremiéři portréty českých premiérů, který vlastně dělají studenti FAMU. A je to 9 filmů, 8 z těch filmů zatím si myslím, že jsou opravdu nadprůměrné, některé i výborné. A jeden film se prostě stále nedaří nějak dodělat, je to bohužel film o Zemanovi, který já jsem prostě vrátila do střížny, protože prostě jednoduše byl blbě udělaný. Dokážu si představit, že z nějaké opravdu jako vzdálenější perspektivy by se to dalo zcela bez problémů definovat tak, že nebo ta reference byla taková, že producentka vrátila režisérovi film, protože prostě to funguje autocenzura a tak dále. Já tady v tomto směru jsem režiséra přitlačila ke zdi a jsem říkala, já ten film měl rád obhájím, i když bude kontroverzní, on musí být dobře udělaný. A to je samozřejmě tak jako velmi subjektivní plocha, na které se můžeme bavit. On naštěstí ty moje argumenty uznal, takže jsme se nedostali do pozice, kdybych já byla cenzorka, on neuznaný autor. Ale ty situace a ty úhly pohledu můžou být opravdu různé. Čili takhle, když jsem si já sama promítala, nakolik moje rozhodnutí můžou být interpretována jako podléhající nějakému vlivu, tak tohle například si myslím, že může být jedno z těch. No, já bych nechtěl, když samozřejmě jsem rád, že se to téma tady objevilo a že se takhle důkladně probírá, aby se z toho stala debata o České televizi. Protože to téma, které tady řešíme, je širší. Současně trošku, musím říct, jsem zaskočený tím v jádru optimistickým, bych řekl, skoro až tónem, v jakém se o té televizi české tady mluví, protože jednak obecně si myslím, že nejsme u nás zvyklí na to, že by se něco zlepšovalo, spíš jako obecně ten vývoj jde od 10 k 5. Jára mi tady napovídal, že od Úsvitu a ano, můžeme čekat soumrak.
A i v kontextu vývoje médií v zahraničí, což souvisí s tím, o čem tady mluvila Jana, prostě v souvislosti s klesajícím objemem inzerce, v souvislosti s celkovou krizí obratu, krizí ekonomickou těch médií, s tím souvisejícím propouštěním, ta kvalita mediálních obsahů je pod tlakem. A je to vlastně ta poslední otázka, tím jsem chtěl uvést tu poslední otázku, kterou jsem vám chtěl položit a která se dotýká toho pojmu, s nímž jsme pracovali taky v názvu toho dnešního večera, což je svoboda slova. Ona se o svobodě slova obecně uvažuje jako o něčem, co je a nebo není. Všichni máme svobodu slova, bývá to takový ten náš groteskní projev, když se vám nelíbí, jak ta média vypadají, no tak si přece nějaké svoje vlastní založte. Jo? A ano, no tak já samozřejmě jsem to vzal do slova s dobrodružností sobě vlastní, ale v podobné situaci je, myslím, Tomáš Tichák, který sice si to médium nezaložil, ale v podstatě ho s Václavem zachránili takřka před jistým v tu chvíli úpadkem a teď ho spolu vydávají a je to médium tištěné. Čili já bych chtěl, kdybyste mohli všichni čtyři se zamyslet nad tím, jak je to s pojmem, který bych rád do té debaty vnesl, což je distribuce svobody slova. Samozřejmě svoboda slova Andreje Babiše, zvlášť v tuto chvíli, je asi podstatně odlišná než svoboda slova, dokonce třeba i moje, když mám svoje médium. Na to špak, když budeme mluvit o lidech, kteří prostě přístup k tomu, aby mohli se spolu utvářet nějaké mediální obsahy, prakticky vůbec nemají. Jestli si to nemyslíš, tak to potom vysvětlíš, já ti tu otázku ještě ti přiostřím. A ať se o tom můžeme tady trošku přijít, protože tím to bude zajímavější. Ale teď bych asi poprosil, kdyby mohl tenhle ten kruh začít Tomáš, protože se to dotýká i jeho vlastně bezprostřední osobní zkušenosti. Tak je to téma, že je široké, o kterém jsme vlastně do toho roku 1989 neměli moc tušení, protože jsme právě to měli tak zjednodušeně, že u nás je teda tedy ta svoboda projevu a tam je i ta svoboda po projevu, že jak se říká ten pěkný vtip. A pak jsme zjistili, že to je dost složitější. Že? A po vzniku internetu se to ještě zkomplikovalo tím, že vlastně se říkalo, prostě každý má svobodu napsat si na internet, co chce, že? Ale koho to baví čistý saudu a internetové diskuze, které jsou neredigované. A v tom právě si myslím, že je ta podstatná věc, to redigování, ta funkce toho redaktora, nebo ještě víc potom dramaturga celkově, si člověk uvědomuje tak, jako, že ta demokracie není jen ten mechanismus, ale že musí dělat demokraté, jinak nefunguje tak stejně, takže tu svobodu slova asi musí, aby byla ta svoboda slova opravdu na nějaké úrovni, tak ji musí dělat svobodně myslící redaktoři a dramaturgové. Tady že třeba byl právě pěkný příklad toho, té svobody slova s tím dokumentem o té České televizi, který byl vlastně syrový, tak jak to asi jsem dobře rozuměl, Vít Kusák a Nemuda, opravdu bez příkras, nebo ten jejich cyklus filmu, z kterého nevíce měli života smrt Tanvaldu. Tady tohle, když se pořád podaří prosadit, tak vlastně člověk cítí, že ta svoboda slova nějakým způsobem prokukuje z té televize. Na druhé straně proti tomu jde rušení takových těch kritických pořadů, že jo, když si to byla katovná, že já teď myslím, že je to nějaký ten monoskop, který jste mluvili, že tady těhle pořadů je hrozně málo. A hlavně třeba na té ČT1, že to není originální můj názor, se ale Jimmy Růst dlouhodobě
na to upozorňuje, že se zvou do těch debat ti politici a ne, ne ti komentátoři a ti politici umí mluvit z patra, že jo, o čemkoliv, jakkoliv dlouho, ale vlastně jo, nedobere se člověk pravdě, no to už jsem zabředl trochu jinam, čili ta, myslím si, že no, jak jsem říkal, nevím, co ještě k tomu dělal. Trochu jsem se tam otázal. A ještě něco podotknu, když tak. No. Stejná otázka, asi bych poprosil teď Kamilu. No, tak já jsem si nezaložila vlastní noviny, ale já jsem odešla z televize v roce 2008, protože jsem byla opravdu naštvaná, odešla jsem z vlastního pobudu a řekla jsem si, že se vrátím, až ve chvíli, kdy budu mít možnost té televizi něco měnit, a s novým vedením přišlo výběrové řízení a teď jsem tam o něco výš a vlastně už svým způsobem mám možnost ty věci nějak ovlivňovat a myslím si, že nejsem člověk, který by takhle, možná už jsem ta generace, která ten pojem svoboda bere jako zcela automatický a když mi dáváš takovou otázku, tak asi bych potřebovala víc času, víc prostoru a víc podnětu se nad tím zamyslet, protože já sama takhle přímo nemám pocit, že bych jednala nesvobodně, nebo že je tady přímo nějaká nesvoboda v tomto směru, ale že je tady hlavní ten termín té autocenzury, to si myslím, že je jako kdyby klíčový. Já jsem možná tu otázku špatně sformuloval, když vidím, jak tápete nad těmi odpověďmi, mně šlo o to, že různé skupiny lidí v té společnosti, různá prostředí, mají opravdu velmi odlišné možnosti dosáhnout toho, aby byl jejich hlas slyšet. V tomto smyslu jsem použil ten termín distribuce svobody slova. A nemám tím na mysli jenom vyloženě vyloučené prostředí, vyloučená prostředí, u kterých je to do očí bijící. Prostě jejich životní zkušenost, jejich perspektiva není v těch mediálních obsazích dostatečně zastoupená, ale myslím tím i v podstatě bych řekl takovou z hlediska toho mediálního šedou zónu lidí, kteří, rozumíte, klasický příklad, prakticky všechna média, snad s jednou se dvěma výjimkami unizóno, vedla kampaň pro Karla Schwarzenberga, ale prezidentem se stal Miloš Zeman. Kdo jsou ti lidé, kteří ho volili, a kde je to médium, nebo kde jsou ty mediální obsahy, ve kterých oni mohou tohle projevovat. Podobně potom zíráme na to, že se objeví v parlamentu Úsvit, kdo jsou ti jeho voliči, kde se vzali, kde je to médium, ve kterém by oni komunikovali svoje obsahy. Čiže tohle asi bylo to, k čemu já jsem tu otázku mířil, ale nejenom tato prostředí, to se týká samozřejmě i nejrůznějších občanských iniciativ. Já si vzpomínám, já jsem prostě do literárek šel proto, že jsem během těch 10 prvních let v Ruze viděl, jak se soustavně zužuje prostor k tomu, aby věci, které Ruba dělala, se v těch médiích nějak relevantně pokrývaly. Na začátku 90. let to bylo tak, že o nás prakticky všechny noviny psaly značením, ani jsme se nemuseli snažit. Když jsme tady na Jakubském náměstí udělali tiskovku, tak přišlo 20 novinářů, když jsme se vrátili z Německa, a to taky dneska v Brně ani není. A tohle se samozřejmě posunulo, změnilo způsobem, který někoho a nějaké obsahy privileguje a někoho jiného a jiné obsahy potlačuje. A šlo mi asi o reflexi spíš na toto téma. Jak jsi o tom začal mluvit, tak jsem si říkala, že například právě například právě já dělám cyklus s romskými dětmi a zároveň vlastně o tom velmi často diskutuju s lidmi, kteří jsou názoru, že jsou tady Romové zvýhodňováni a že vlastně oni jsou ti utlačovaní. Byla jsem dokonce i tady ze zakladatele neonacistického tady hnutí s Korcem nebo s těmito lidmi brněnskými neonacisty, kteří mají pocit, že oni jsou teďka ta minorita, oni jsou teďka ti utlačovaní, oni nejsou slyšet a proto ten Okamura paradoxně teda v tom parlamentu asi je pro ně
když jsem se bavila právě třeba s tím zmiňovaným Korcem, tak ten pro něho byla největší persona Václav Klaus, který je ten učeník, jehož názory jsou velmi často špatně interpretovány a kterého nikdo vlastně v té Evropské unii nechce poslouchat. Čili to vlastně se to dá jako takhle dokonce i trošku zneužívat do nekonečna v tom směru, které vlastně ty skupiny by se měly dostat k té distribuci těch svých názorů, těch svých myšlenek. Jo. Takže druhá věc je, že třeba i velmi často radím právě občanským sdružením, občanským hnutím, když mně přijde, že mají velmi nešikovně nastavené ty výstupy, ty PR-ové mechanismy, protože já sama občas nevím, co si počít s velmi záslužnými nápady a myšlenkami, které prostě ale potřebuji uchopit způsobem, který zároveň i pro ně bude plnohodnotný, že to nebude jenom očkrtnutá PR-ová prostě fajfka, ano, tady o nás napsali, tady se o nás odvysílalo 5 minut, ale aby opravdu ty věci, které děláme, měly nějaký dopad. Ten český žurnál je prostě geniální případ toho, kdy se zmála, udělal vlastně z takové té sněhové koule, se prostě opravdu valí ta lavina a ti lidi se na to dívají, vnímají to, jsou schopni o tom diskutovat, ty názory jsou protichůdné. A přesně to splňuje to, než když prostě uděláme o nějakém občanském sdružení půlhodinový dokument, který se odvysílá a za hodinu už nikdo neví, že to v té televizi běží. No, já jsem to měl v podstatě jako poštovalé nakousnul. Já bych si ten pojem, který byl vlastně v názvu té přednášky, svoboda slova, zdal se mi hodně široký a říkal jsem si, to je příliš na takto speciální debatu, já jsem si to přeložil jako přístup do médií. Ten pojem se používá v mediální praxi a v těch analýzách a tam si myslím, že je ta rezerva obrovská. Vzhledem k tomu, jak máme velmi hustou mediální krajinu, my máme nejenom velmi hustou českou krajinu, zahuštěnou teda benzínovými pumpami, pravděpodobně nejhustší síť v Evropě, ale máme na počet obyvatel velmi hustou mediální síť, ne na úrovni lokálních a regionálních médií, v tom nás ta Skandinávie zcela maže a tam je vidět, jak ten vztah občanů k té municipalitě, k tomu nejmenšímu a tak dále, tam to funguje, u nás tohle moc nefunguje, ale jinak máme díky třeba té ČT24 a tak dále poměrně velký prostor proto, aby byl poskytnut prostor k artikulaci mnohem širších zájmů. Já jsem teď strávil prázdniny velkou analýzou, dělal to obrovskou práci pro Český rozhlas o tom, jak oni reprezentovali prezidentské volby. Samozřejmě, že vznikla potom polemika, jedno z těch zjištění toho je, že Český rozhlas zvolil fantastickou strategii. Redaktoři Českého rozhlasu byli korektní, nefandili Karlu Schwarzenbergovi, unikali z těch jakoby názorových pozic a místo těch svých názorů si kontrahovali, respektive zvali hosty odpovídající jejich názoru, který se jim nechtělo artikulovat. A tak jsme v té velmi prosté analýze, která je triviální, viděli poměr, abych to neřekl to přesně, asi 85% komentátorů, novinářů, případně politologů, naprosto jednoznačně deklarujících svou pozici zprava. Pak tam byly nějaké asi 2 nebo 3 hlasy Aleksandr Mitrofanov, možná Patrik Eichler, jenom aby se neřeklo. A vlastně ten rámec, který se dělá v publicistice, ten rámec, který dělali především v Ozvěnách, ne, byl jednoznačně, ta teorie mediálních rámců je velmi silná a ukazuje, jak vlastně toto rozhoduje. Oni sami za sebe byli čistí, ale zvali si lidi, komentátory tohoto typu. Samozřejmě, že když jsme jim to odevzdali, tak z toho nebyli moc nadšení a namítali, ale jak můžete tvrdit, že Jindřich Šídlo je pravicový? Představte si, že my jsme to všichni poslouchali, já jsem ocenil, že Český rozhlas zvolil nový... Snažili se kultivovat glosu, jo? Všimněte si, ten žánr je tady velmi podreprezentovaný, je to velmi zajímavý útvar, myslím, že speciálně do volební kampaně výborný nápad. A oni nechali těch 25 glos, to znamená celý 2 kola, komentovat, glosovat jednoho člověka. Já nic proti Jindřichovi Šídlovi nemám, je to zkušený novinář střední generace,
který ale respekt hospodářky, chviličku České televizi a pak zpátky zase do hospodáře. No, snad se shodneme na tom, že Jindřich Šídlo je jednoznačně pravicově, pravostředově, liberálně definovaný novinář. Ten profil, nic proti tomu, proč by to je v pořádku na té scéně, musí být novináři tohoto typu, ale dát mu takto obrovský prostor a nechat ho to glosovat. Mělo to ovšem tragikomickou podobu, protože on v tom prvním kole, abychom se trošku pobavili, on se snažil vyrovnávat, vyvažovat do středu. Představte si, jaké násilí autorské, tvůrčí na sobě páchal. On, člověk zprava liberálně myslící, se snažil vyvažovat do středu. Kdybyste si ty glosy pustili, oni tam jsou podloukli, byste se smíchy. Jak mu to nešlo? Novinářsky to bylo velmi slabé. Do druhého kola pravděpodobně pochopil, že toto autonásilí na sobě už páchat nebude. Ty glosy psal jednoznačně pro Karla Schwarzenberga a bylo to novinářsky mnohem lepší. Rozumíte mi? Jak to, že nenapadlo zkusit oslovit? Já vím, že mi odpoví Pokorný, je to strašně těžký, pane Volek, tady těch levicových je strašně málo a jak je máme sehnat a tak dále, a tak přesně, jo. To se najde, ten důvod se najde, ale po tomto tlaku najednou už i Česká televize našla odvahu zvát Patrika Eichlera a jiné lidi, najednou už to šlo a najednou oni mluví dobře a je to velmi standardní. Myslím, že tohle je jeden z rysů omezení přístupy do médií, je to přístup určitých názorů, dokonce já bych řekl nejen názorových skupin, nejen těch, o kterých mluvil Jakub, ale určitých názorů, perspektiv. Tady prostě těch 20 let byla vygumována, jakákoliv levicová perspektiva byla stigmatizována, označena za něco, co od ďábla jest. Tím se poškozovala pravice nebo ta pravostředová perspektiva, ale velmi silně, protože pochopitelně, no málo platné, po 20 letech je únava, ta únava je z toho předávkování, oni předávkovali ten prostor tímto způsobem. No, já nebudu zatěžovat už vás dál, ale myslím, že si snad mi rozumíte. Myslím, že tě rozumíme. Já poprosím ještě Janu o odpověď na tutéž otázku a jak jsem slíbil, tak ji to trošku ještě vyhrotím. Já vím, že když se mluví o PR, tak taková definice PR přímo souvisí s tím, o čem já mluvím, to jest, aby si přece ti klienti platí vás jako experty, abyste docílili toho, že budou v těch médiích nějaké obsahy, které kdyby si vás neplatili, tak v těch médiích nebudou. Kdybych to ještě přiostřil, tak bych řekl, že je to vlastně volný trh s aplikace volného trhu s veřejným míněním. Že oni dokonce vlastně si kupují těmi penězi to, že si lidé budou myslet něco, co by si jinak, kdyby nemohli využít vašich služeb, nemysleli. No a mně přijde, že toto souvisí s tou otázkou o, já to teda předefinoval na ten přístup do médií, já jsem mluvil o svobodě slova, protože ta je podle mě zatím v tom úplném východisku. Jo. Nejde samozřejmě o to je přesně, jak to říkal Tomáš, svoboda projevu a svoboda po projevu. Jo. To je svoboda projevit se a možnost být slyšen. Možnost být slyšen. To je asi to, co rozhoduje o kvalitě té svobody slova. Čili na tohle bych se chtěl zeptat jakoby v srovnání těch privilegovaných a těch prostě, kteří to privilegium zaplatit si služby tak špičkových profesionálů, jako si ty nemají. PR má širší definici než jenom to, jak se vlastně dostat do médií. Že? Je to taky komunikace vlastně k nějaké interní veřejnosti, k nějakým opinion a decision makerům. Je to k veřejnosti daleko širšími prostředky než médií, ale chápu, že ta média jsou v tom jakoby nejatraktivnější a první na ráně. A zároveň přesně vím, kam míříš, jo? Protože tady během toho padla jména několika dalších našich klientů, kteří samozřejmě ten přístup do těch médií mají snažší třeba i díky tomu, že v těch médiích inzerují, což je dneska velmi, velmi silná motivace pro ta média nechat určitým lidem nebo určitým společnostem větší prostor na těch redakčních stránkách. Musím říct, že z tohohle pohledu jsou česká média ještě v docela dobré kondici.
Jo. Byť se to teď začíná lámat a souvisí to právě s krizí médií, souvisí to s tím, že ta média nemají příliš prostoru, jak vydělávat. Vlastně oni nad tím neumí ještě jinak přemýšlet, než tak, že vlastně ten prostor začínají prodávat. A než tak, jak tady vlastně předtím padlo, že snižují náklady a tím nejvyšším nákladem vlastně v těch médiích je vlastně náklad na člověka. To znamená, že škrtí redakce, propouštějí se lidi, propouštějí se kvalitní lidi, protože ti jsou často nejdražší a najímají se vlastně mladí neskušení lidi, kteří jsou ochotní pracovat za málo peněz, jako samozřejmě kdo z nás by nebyl, když vlastně začíná nějakou kariéru a nemá práci. Padla tady příklad s tím OKDčkem. Vy jste zmínil, OKD je docela paradoxní, že právě ve vztahu k OKD a de facto prezidentu Zemanovi byla nejvíc kritizovaná Česká televize, která právě z pohledu OKD a vlastníka OKD zaujala poněkud podivný postoj na rozdíl od ostatních médií. Není divu, ostatní média taky mají nějaké soukromé majitele, které mají ještě další, kteří mají nějaké další jiné aktivity. Majitel ekonomie má právě aktivity v OKD. Pan Babiš má aktivity někde jinde a ti ostatní někde jinde, takže to pochopení pro to je tam větší. Jo. Česká televize naštěstí zatím je veřejnoprávní a to pochopení pro nějaké další aktivity tam chybí. Ale když se vrátím k té možnosti přístupu do médií, ono to nesouvisí jenom s tím bohatstvím. Ono to souvisí i s tím, jak ti novináři vlastně vnímají ten obsah z pohledu atraktivity pro čtenáře. Já tady zmínil příklad těch záběrů z Lán, které Česká televize nevysílala, nebo se o nich nezmínila Vaškovi Moravcovi, ať už v tom večerním vysílání nebo v tom poledním. Já vím o tom večerním, protože to bylo povolební, to měl můj muž celý na starosti. A de facto, tak jak já tu historku znám a jak vím, že ty záběry vypadaly, tak oni vlastně neměli potvrzený, co se tam vůbec děje. Oni věděli z nějakého zdroje jednoho, že se tam koná tahle schůzka. Ten zdroj byl jeden. Jako správný novinář víte, že prostě musíte mít minimálně dva večer. Dva na sobě nezávislé zdroje, který vám to potvrdí. Měli tam kameru. Ta kamera natočila Lány, ten věz, tu bránu a nějaký odjíždějící auto, prázdný, s řidičem. To nic nepotvrzuje. Tudíž se vlastně tomu a vedla se debata o tom, jako co to znamená, jestli to vůbec někdo potvrdí. No nikdo to potvrdit nechtěl, protože samozřejmě už jsme se to dozvěděli až v průběhu týdne, že se vůbec něco takového oficiálně konalo. Jako v sobotu večer, nevím jak dopoledne, v neděli, ale nikdo to opravdu jiný jako nebyl schopný potvrdit. Ta historka má pokračování během tohoto týdne. Se na ty záběry přišel do televize podívat jeden ze známých a respektovaných redaktorů Hospodářských novin, když mu ty záběry ředitel zpravodajství Zdeněk Šámal ukázal, tak tenhle ten komentátor říkal, tak to asi není o čem psát, no to jako asi, jako jestli jste to neměli potvrzený, no tak chápu, tady na základě toho nebylo asi co tomu Moravcovi říkat. A Zdeněk říkal, tak jako napíšete o tom, že vlastně ta televize teda jako že náš postoj byl správný. No to už nikoho nezajímá. A takhle to... Jenom kratička technická. Tady ale přece nešlo o to tvrdit, schůzka se uskutečnilo. Ale tady šlo o to zeptat se prezidenta. Je to trp, pane prezidente? A já pak, že kdybyste se podívali na ten záznam z toho nedělního rozhovoru, který měl Moravec, já jsem přesvědčený, že Miloš Zeman měl připravenou formulaci na tuto otázku a když mu ji Moravec nepoložil, tak znejistil pan prezident, a znáte to, jak máte nějakou větu nachystanou a studenti se nezeptají, tak jim ji vnutíte. A tam je taková pasáž, kde já mám skoro, jsem pevně přesvědčený, že to pan prezident neudržel a vlastně to jistým způsobem pustil ven. Otázka, co pustil, ale tak to už jsou naše dohady. Ale já jsem nechci diskutovat tady o těch záběrech, jakoby nic o tom nevím, neviděla jsem je. Ale a znám to opravdu přes lidi z toho zpravodajství z České televize, kteří k tomu můžou mít prezentaci z tohoto úhlu pohledu svoji motivaci. Mě jde jenom o přístup do těch médií. Jako to, že vlastně ten novinář usoudí, že to vlastně až tak není atraktivní, byť by tím něco uvedl na pravou míru, jakoby to je důležitý. Jo. Já jsem se nesčetněkrát setkala, tak jako mám jako velký klienty, bovitý klienty, dělají spoustu věcí, které nám se nemusí líbit, ale zároveň dělají spoustu věcí, které jsou v nějakým způsobem pro tu společnost přínosné. O těch se většinou nepíše, protože to není zajímavý, to je moc pozitivní. Jako nesetkala jsem se s tím jednou, nesetkala jsem se s tím desetkrát, setkala jsem se s tím stokrát minimálně, že něco je příliš pozitivní pro to, aby se o tom vysílalo třeba ve zpravodajství na Nově. Jo.
Takže jakoby v tomhletom si myslím, že ten přístup do těch médií nemusí být jednoduchý, nezávisle na tom, jakou moc peněz máš. A samozřejmě jsme se s tím spolu setkali u Zelených, jak velmi těžký je potom přístup do médií v momentě, kdy narazíš ještě na něco horšího. A tím horším podle mě jsou takový ty kamaráčovty. Takový to, že jako přece Martina Bursíka jako všichni známe, to je náš kámoš tady z Prahy, jo. Tak jako tomu budeme věřit, nebudeme věřit tamhle nějakému patočkovi, o kterém si ještě všichni navíc myslíme, že je prostě nějaký demagog a ještě tady byl demonstrovat u Temelína, no tak jako, jo. Je to, a navíc je to levičák, jako. Ale je fakt, že to levičáctví se moc nenosí a teď se to začíná obracet. Četla jsem spoustu komentátorů pravicových, kteří říkali, že možná je na čase, aby šli do vlády sociální s komunistama, že bychom teda, jako, a mysleli to pozitivně, musil. Takže no, my tady nejsme v debatě v nějakém veřejnoprávním médiu, takže já nemusím asi být tak přísný v tom, abych trval na tom, že mi zodpovíte přesně ty otázky, jak jsem je položil. No, myslím, že se mnou se hrála takovou hru, který se mi na co chce, že já ti na co chci odpovím. Ale každopádně nejsem, to opravdu nejsem, to už se mi asi ani nepodaří, ale dokonce nejsem ani Václav Moravec. Každopádně já jenom podotýkám, že jsem si to všiml, ale nebudu tě nutit, abys na to odpovídala znovu, protože čas běží a já bych přece jenom chtěl dát příležitost ptát se lidem, takže když se prosím vás přihlásíte, budeme to dělat stejným způsobem jako ve všech předcházejících případech, to znamená, vezmeme si tak tři otázky a pak naši hosté na ně budou odpovídat. Já se omlouvám, já jsem opravdu dopředu řekla, že to je 7.20, protože mě přijde manžel s tím miminkem den a 7.17, takže fakt to není, že bych se vyjímala, ale opravdu musíme to zvedat, já jsem musela, že budeme 20 minut už diskutovat. Takže kdybyste se na mě chtěli, kdybyste se mě chtěli něco zeptat, tak mě to už tak věříte. Nebo pošlete e-mail, ale všichni skoro. Jo, jak to? Kluk, chlapiček je to. Tak já se nepěřím, teda nezlobte se, děkuji vám, naschle. Dobře. Každopádně děkuju, že jsi byla schopna takhle narychlo zaskočit. Myslím, že se to rozhodně vyplatilo. Tím veřejnoprávním médiím, už z titulu názvu je to pro veřejnost, čili veřejnost by tam měla mít aspoň z části prostor pro názory, pro diskuzi. A v praxi to vypadá tak, že my tam vidíme za ty léta desítky, stovky politiků, ti nám vykládají, jak to dělají správně. Vidíme tam desítky, stovky ekonomů, ti nám taky vykládají, jak ty jejich teorie, jak to všechno správně se koná. Politologové zase vykládají, jak to dělají správně ti, za které kopou. A veřejnost takka nevidět. A já se ptám, jestli to je ten správný přístup, protože tam by měl být aspoň nějaká. Viděli jste někdy třeba u Moravce člověka, který ti lidé, kteří vlastně tapí činy těch, kterých se jmenoval, ti nemají prostor říct, co se jim líbí, nelíbí, ty dopady ohodnotit. To prostě ve veřejnoprávní médii, soukromá média samozřejmě ty kopou za ty, kteří je vlastní, takže tam mě to nezajímá, ale ta veřejnoprávní média by měla části aspoň kopat za mě, za občana, ne ty elity v uvozovkách podle mě, ale normálně občana, který má taky názory na určité věci a není ho slyšet a nemá tu možnost si pochytit vlastní médium, jak se tady mluvilo. A jediná cesta podle mě vede z toho, že se rada televize a rozhlasu bude volit třeba jako senát z občanů a ne politicky, jak si to tam dosazují ty většinově. A ta zásadní změna by měla být v tom, že zastupitelská demokracie ve světě, kde peníze jsou na prvním místě, nefunguje. Jedině přímá demokracie může ohrozit tady tyhle praktiky, které zažíváme a které nejsou správné. Děkuji. Dobrý den.
Dobrý večer. Já tady shodou okolností zastupuju seniorskou organizaci Svazu duchosu České republiky. A mohu vám říct, navážu tady na pána, že má opravdu 100% pravdu, protože my jsme se několikrát snažili dostat do médií jakýchkoliv, ať už je to Český rozhlas Brno, nebo je to Česká televize. A právě v naší organizaci, vzhledem k tomu, že tam máme ekonomický poradce, právní poradce, tak bychom měli co říct české veřejnosti. Ale my opravdu nemáme šanci jakoukoliv, abychom se do těch médií dostali. Tam jsou, jak říká pán, tam jsou jenom celebrity a vyvolení, opravdu. Děkuji. Já to doplním takovou otázkou. My jsme se zúčastnili také konferencie o komunitních médiách a mě by zajímalo, co si myslíte o tom, že či by to nebylo právě řešením toho přístupu do médií nějakým částečným. Myslím, že máme, jestli jsem dobře si to označil, čtyři témata, čtyři otázky. Jo, jedna byla teda ta veřejnost, zástupci veřejnosti, vše nejsou v médiích veřejnoprávních vidět, pak myslím, že se pán dotkl způsobu obsazování těch mediálních rad. A vlastně to spadá v jedno, a pak poslední otázka byly ty komunitní média, tak já nevím, jestli v nějakém pořadí můžeš začít, prosím. Já to zkusím na všechny 300 jednou ranou, tak já zkusím na většinu těch otázek. Myslím, že vlastně se pořád bavíme o tom též, jak zařídit co nejkorektnější přístup do médií pro co nejrelevantnější nebo co nejširší skupinu veřejnosti. Nejdřív bych trochu rozporoval, ale tak jsme tu od toho, abychom spolu nejenom souhlasili, ale abychom spolu byli ve sporu. Já si vůbec nemyslím, že řešením je volit členy rad České televize, rozhlasu, ČTK a tak dále. Volit je takzvaně z lidu. Vzpomeňte si, měli jsme tam některé z lidu, mistři vrhů a pádů. Byli tam lidé, jejichž lidovost byla nepochybná, ale jejichž kompetence k tomu tématu byla de facto nulová. Já nejsem si tím jistý, nejsem zastáncem tohoto modelu. Ta rada by měla samozřejmě především reprezentovat určitou bariéru. Měla by chránit zájmy veřejnosti, je volena, jako měla by být, ne, není volena, ale měla by reprezentovat veřejnost. A tím pádem, aby mohla reprezentovat zájmy veřejnosti, měla by je reprezentovat kompetentně, neměla být koupená. Jenom takový drobný detail, který možná ne úplně všichni si uvědomují. Víte, jak je placena, jak jsou financováni radní? Radní jsou placeni z rozpočtu České televize a Českého rozhlasu. Když provede něco radní, ve smyslu teda, že poškodí tu problematiku v té oblasti mediální, kdo myslíte, že jde k soudu? Že to stane v radě České televize, u soudu jsou právníci České televize. Už ten institucionální model naznačuje, že to je rada České televize ve smyslu opozice jejího veličenstva. A to myslím, že nefunguje. Ale já bych kladl prostě důraz na to, abychom spíš uvažovali o radách, které budou schopny buď reprezentovat názory širokého spektra institucí, to znamená ten německý model, to znamená rozšířit spektrum těch lidí, kteří tam budou ne taxativně na jméno, ale taxativně na instituce, odbory, církve. Bude to tento širší plošný model a pak tam bude vlastně diskuze na širokém plénu. V tomto smyslu je to teda jako z lidu, ale nemyslím z lidu ve smyslu, jako aby to byly jenom ty nejméně viditelní, ale bylo by dobré, a já myslím, já nepochybuji o tom, že odbory nebo církve nebo jiné instituce nebo společnosti neziskové a tak dále, by nebyli schopni ze svého středu generovat lidi, kteří těm médiím rozumí. To je moje představa. Volba nějakého jako
populisticky vybraného občana zalit. Já si myslím, že to by bylo ještě horší, než to je v téhle situaci. Druhá věc je, ta televize není řízena radami. Nespojujeme řešení médií veřejné služby s tím, kdo je v radě České televize. Ten zákon je postavený tak, že fakticky ta rada volí a odvolává ředitele, to je jeho klíčová pravomoc, pak toho ředitele může motivovat tím, že mu připíše, že mu dává odměny, stanoví mu kritéria a tak dále. Ale do editoriální strategie, do obsahu fakticky nesmí zasahovat, tak buď změníme zákon, ale pak to bude velmi manažerský pro ty ředitele obtížné, protože pak, když by ta rada směla zasahovat výrazněji do obsahu, no tak tam vznikne v podstatě dramaturgické dvojvládí a tak dále, tudíž to asi pravděpodobně nemá řešení. Z mého pohledu je všechno spojeno s tou nestabilitou, kterou vyvolává to, že televize i rozhlas jsou vázány na parlamentní rozhodování, na sněmovnu, pardon, na to sněmovní komisi, na to, že se každý rok schvaluje zpráva. A když není ta zpráva schválena, tak oni skončí, rada je z toho odvolána, pro některé ty příjmy jsou jistě docela zajímavé a tak dále. Toto, myslím si, že to klíčové řešení je institucionální, znamená to novelu zákona o České televizi a Českém rozhlase a znamená to přijít buď na ten model německý, který mně se zdá pro naše kulturní prostředí nejvhodnější, anebo teda hledat nějakou jinou alternativu, ale v téhle chvíli si myslím, že je to na sněmovně. Já začnu od boku, nebo od našeho časopisu, nám když se stane, že přijde nějaký velmi negativní ohlas, tak jsme strašně rádi. A pokud je samozřejmě který, pokud to není vyznavač spiklenecký, ale hrozně rádi ho otiskneme bez jakéhokoliv komentáře, protože nás to hrozně těší, že vlastně se ta svoboda slova nějak teda může uplatnit v tom našem médiu. A to si myslím, že vlastně by skočím třeba k té radě, měl být úkol té rady, aby prostě umožňovala tady, ne, že tedy televize nemá dopisy čtenářů, aspoň televize Nova by si měla, ale by fungovali trochu jinak. A v soboty na Marek. Jo. No a, no, to, ale byl by to nějaký námět, čo, ale že by prostě měli dbát na to, že ty kontroverzní názory, když řeknu to modní slovo, nebo různé, radikálně různé, nebo subjektivní pohledy se v té televizi uplatňují a můžou uplatňovat, a že do toho nikdo nebude zasahovat, že naopak to bude jejich hrdost, že tohle jaksi, to by měla být ta specializace, ta zkušenost profesní, zkušenost členů rady, proto by tam měli být. Takže, no a co se týče, obecně jasno pochopil, jako přímé demokracie, tak to nejsem toho příznivcem, protože aspoň v takové míře, jak se to představuje pan Okamura, jako odvolatelnost lidmi, protože je to, zní to hrozně pěkně, ale ta skutečnost by byla dosti hrozná, že jo. No a k tomu komunitní médium asi se nebudu vyjadřovat. Já vím, že jsem o tom vedla nedávno, vedla jsem o tom diskuzi právě s kolegou z Českého rozhlasu, kterého znám ještě tady z Brna, protože byl jeden ze zakladatelů Rádia Hády. A ten, když byl nešťastný z toho, jak to vypadá v Českém rozhlase, tak právě zvažoval, že by si založil nějaké komunitní vlastně rádio a tudíž jsme se k tomu konceptu dostali. Nicméně, pokud vím, tak jakoby žádné pořádné komunitní médium tady neexistuje. Takže si myslím, že to je jenom o... Buď je to otázka času, nebo je to otázka odvahy jakoby lidí se pustit do něčeho takového.
nemá to u nás tradici, otázka je, jako, jestli, jestli ta komunitní média by byla životaschopná, ale já věřím tomu, že v té společnosti je vidět, že se spousta věcí mění, které bylo tady zmíněno, že většinou jsme zvykli na to, že je to k horšímu. Já si to nějak nemyslím, možná jako díky tomu, že mám 4 děti, tak chci pořád věřit tomu, že přece jenom ty zítřky budou lepší právě s myšlenkou na své syny. Tudíž si myslím, že jakoby ta chuť tady bude, jo? Tak jak se to teď objevuje i třeba v kvalitě potravin, jak se rozvíjí prostě taková ta domácí třeba i podpora nějakých řemesel, zatím alespoň jak já to vidím z toho pohledu Prahy, Středočeského kraje, jako teď i v Brně jsem měla výbornou domácí plaštiku u kamarádky z ulice Cihlářské. Koupenou vedle v obchodě, který nemá teda asi všechna hygienická povolení, tak si myslím, že i ta komunitní média, která ta povolení nepotřebují, takže tady postupně vzniknou. Jo, ale že to je asi otázka času, možná prostě další generace, nebo naopak ta naší generace, která tu zkušenost se zakládáním rádií třeba má. A většinou to byly kluci či holky anarchisti, takže se do toho zase pustí. Jo. No a co se týče jakoby prostoru ve veřejnoprávních médiích pro veřejnost, já si vlastně myslím, že si ta média s tím neví rady, že to je hrozně těžké to vlastně udělat. Jakým způsobem, jak určit jakoby klíč, jak tu veřejnost do toho média pustit, jako komu tam umožnit přístup, jo. Jedni se tam dostanou, druzí si budou stěžovat. Myslím si, že jistým pokusem byla a do značné míry vlastně v tom stále pokračuje paní Jílková, že jo, která měla ten známý hotel na Nově, nebo na Primě na Nově, myslím, a dneska má ten Kotlík. Má ten pořad v České televizi, který se jmenuje Máte slovo, myslím, kde vždycky nějaký zástupce veřejnosti je připuštěn k tomu, aby se v tom vysílání vyjádřil. Já sama taky nevím, jak to jde udělat, protože jsem dělala v rádiu, dělala jsem v televizi, vím, jak je to těžký, když vlastně se vám tam dovolá posluchač, teď nevíte, jak ho ukončit, protože vám někde tamhle běží časomíra, víte, že se má dít něco jiného a tak dále. Na druhou stranu si myslím, že by to vyřešilo to, ta média jsou hrozně, já to nemám ráda, já nemám vymezování jakoby Prahy, Brna vůči Praze a Praze vůči zbytku republiky, ale ta média prostě v té Praze jsou jako omezená tím pražským pohledem, tím pohledem, který je utvářený tím hlavním městem, jakoby trošku odlišnýma odlišným životním způsobem, odlišnýma kontaktama, odlišnýma nárokama, které prostě v té Praze jsou a nějakým způsobem na vás dolehnou a řada těch novinářů holt za tu Prahu nevidí, což si myslím, že je strašně špatně. A strašně špatně se v Praze vlastně vykládá, že je fakt nutný zvednout zadek a jet se podívat i třeba do Brna nebo do Ostravy, což jsou prostě další dvě obrovské města v této republice, a že ten život a ty názory tam už můžou vypadat trošku jinak. A myslím si, že by dost pomohlo právě, kdyby se ta média z Prahy začala vlastně na celou tu republiku dívat trošku jinak a pochopila, že prostě v těch regionech se žije trošku jinak a že ten život jako může být trošku náročnější, než se z té Prahy, která je prostě vystresovaná, hektická, zdá, jo. Tak to by možná mohla být jakoby cesta, ale chápu, že to nemusí být odpověď prostě na to, na co jste se ptal, jakým způsobem vlastně tu veřejnost víc do té televize nebo do rádia dostat. Bych to doplnil. Samozřejmě, že to téma přístupu se tady řeší i na úrovni naší legislativy. Pravděpodobně nejvýznamnější vyjádření české legislativy nebo nejvyššího soudu je z roku 2006, kde oni se zabývají a zdůvodňují, proč Zelení, anebo ještě lépe třeba Duha, nebo Sedmá generace, nebo nějaké skupiny, které budou velmi marginální, oni řeknou, nejsou relevantní, vysvětlují, proč není jaksi zdůvodnitelné a vymahatelné, aby ta média, minimálně veřejné služby, byla do toho prostoru vpuštěna. V podstatě se inspirovali německým ústavním soudem, protože to téma se řešilo před asi 7 nebo 8 lety v Německu. Německý ústavní soud ale skutečně definoval, myslím, 5 nebo 6 kritérií relevance, počet členů. A tam je tam prostě celá sada kritérií. Němci, jak jsou sofistikovaní, tak mně se zdá, že ta německá úprava je mnohem významnější, ale pořád to neřeší ten problém, že prostě, jestliže někdo má malý počet členů, to ještě neznamená, že jeho názor je nerelevantní.
Představme si tuto šílenou ideu. Je skutečně rozdíl mezi DSSS, nebo já nevím, kolik má těch S, a zelenými 1%? Fakt je to 1% rozdíl? To je přece redukce veřejného mínění na statistiku. Je to to, co bychom od Habermase dávno, a všichni to víme, že veřejné mínění nejsou výzkum veřejného mínění. Kdyby se skoro chtěl říct, že veřejné mínění je všechno jiného než výzkum veřejného mínění. Je to hrubá redukce přes hrubou postojovou analýzu. Přesto se vlastně česká média teď v těch posledních dvou kampaních na to úplně spolehla, vytvořila vlastně velmi falešný obraz. Je to mimochodem jeden z důvodů, proč těch důvodů je samozřejmě spousta, ale jeden z důvodů, proč sociální demokracie tak prudce ztrácela. Pro neinformovaného voliče není rozdíl mezi volebními preferencemi a volebním potenciálem. V těch obrovitých grafech oranžových 30 a ty ostatní půl. Já to v průběhu jsem dělal výzkum. Všichni mi říkali, já bych to těm socenům tam hodil, ale oni mají dost. Tak prostě to je jeden, já jenom teď odbíhám trošku od toho tématu reprezentace, ale vysvětluju tím, že nám se tady zredukovaly kritéria přístupu do médií na hrubě kvantitativní ukazatele. Já jsem empirický sociolog, aspoň se za něj považuji, takže nemám nějaký a priori, nemám nauzeu z těch čísel, ale je prostě evidentní, že tady přestřelili, zvláště teda média veřejné služby, prostě ulpěli na tomhletom fenoménu. Myslím si, že tohle je velká výzva prostě pro diskuzi opakovat další volby tímhletím kvantifikovatelným způsobem relevance, že relevance je dána výzkumem veřejného mínění, podle mě je to neakceptovatelné nebo neudržitelné. A zároveň tenhle vzorec pak jakoby legitimuje, že tak malé skupiny názorové, no ty už vůbec přece do těch médií vůbec nemůžeme pustit, že oni nemají ani procento. Ne, tato logika je sebezáhod, je to autodestrukce demokracie. Dobrý večer, já mám takový pocit, že někteří z vás mě znáte, ale ti, kteří mě neznáte, tak se vám představím. Jmenuji se Stanislava Slavíková a zastupuji zde již jmenované odbory. Já jsem velmi ráda, že se tady mohu zúčastnit této diskuze na téma svoboda slova, protože za léta, které víc než 20 roku se v odborech pohybují, jsem se dostala do mnoha situací, kdy jsem svobodu slova nedostala a mnohdy někdy přemýšlím, což je velmi smutné a před asi 25 lety bych tak nikdy nepřemýšlela, ale někdy se do té situace dostávám, že si říkám, jestli těch 5 kg banánů, co za rok sním, jestli je vyváženou tou zase nesvobodou slova, nebo jak to prostě je. Takže to jenom na okraj. Já bych chtěla vzpomenout dobu, řekněme 90. léta, téměř na začátku, takový 92. 93. plus minus rok, nevím, jestli to bylo za federace ještě nebo ne, kdy existoval v České televizi pořad ZOZ. Jmenovalo se to Zaměstnavatele, odbory zaměstnanci. A to působilo to velmi krátce a bylo to taky relativně v okrajových časových, jakýchsi časovým vysíláním v okrajových časech. Nicméně byli do tohoto pořadu zváni právě zaměstnavatele, odbory a víceméně teda jakoby zaměstnanci nebo nějaký moderátor. A opravdu se zabývali tenkrát tou situací mezi těmito dvěmi subjekty. Tady sice mezi vámi převažují studenti, ale myslím si, že platforma zaměstnavatelů a platforma zaměstnanců je natolik široká a tak strašně objímající obrovské množství, řekněme, občanů, že je mě velmi k politování, že takovýhle pořad neexistuje nebo něco na toto téma. A že věci právě týkající se těchto dvou, řekněme, velevýznamných skupin nebo vlastně nás občanů, jsou v podstatě, řekněme, nebrány vůbec do vysílání nebo do médií. To, co jste tady zmínili paní Jilkovou, samozřejmě, že některá témata se jakoby těm občanům tam otvírají, ale určitě to není diskuze, která by byla taková, jako toto téma by si zasloužilo. Já nevím, jako jak dalece se dneska, je to smutné i v tom, že samozřejmě všichni hovoříme o sociálním dialogu, hovoříme o tripartitách na všech úrovních a že se třeba teda
zaměstnavatele a zaměstnanci, potažmo teda dvě strany ve velké třeba tripartitě na toto nedohodli a nějaký lobby nehledají, teda řekněme, když ne ve veřejnoprávní, tak třeba i v komerční televizi. Já si myslím, že by to sledovanost mělo, že ta tematika je natolik významná, že prostě zaměstnavatele mají neuvěřitelné množství se zaměstnanci, problémů teda tak, a to stejně opačně. Takže to je z toho pohledu, jako, na který jsem si historicky tak nějak zhruba posunul 20 let zpátky vzpomněla, že bychom toto téma mohli dostat ven. Jinak co se týká vztahu Brna a Prahy, to já bych mohla psát romány, protože od 20 let jsem zaměstnanec jakoby pod Prahou, takže to stahuji toto téma samozřejmě, ale myslím si, že to není jenom v oblasti médií, myslím si, že úhel pohledu mezi Prahou a Brnem je strašně moc vzdálený. Ano, děkujeme. Já myslím, že ta otázka byla srozumitelná a je myslím velmi zajímavá. Tak ty další, prosím. Já vás, pane Patočko, doufám nesklamu svou otázkou, to je první věc. A druhá věc je, mám tady, nebo spíš jakým námětem, a další věc je, že v podstatě tady dám příklad, kdy média reagovala zcela nezávisle na vlastníkovi, což je možná pro vás zajímavý. A to, řeknu to tak, asi před dvěma měsíci byla u pana Moravce paní předsedkyně ERÚ Vitásková. To se podařilo i přes odpor pana Moravce dvakrát sdělit, že v podstatě obnovitelné zdroje jsou přepláceny asi o 165 miliard korun proti zákoně. To znamená, že ona sdělila informaci, že ti fotovoltaici dostanou jako soukromé osoby, soukromé subjekty o 165 miliard korun podle toho současného provádění té podpory rozporu s zákonem přímo z kapes 10 milionů lidí. To znamená, paní Vitásková zde řekla zcela levicový názor, že prostě 10 milionů lidí je zde okrádáno tímto systémem a spousta ty peníze do soukromých kapes. A teď to jádro toho problému je, že na to žádné médium jakkoliv nezareagovalo. Hlavní zprávy to zcela vypustili, tuto informaci. Jakékoliv deníky na toto nereagovali. Přitom paní Vitásková je maximálně kvalifikovaný člověk, který toto tvrzení má zjevně maximálně kvalitně podložený. To znamená, ptám se, jak to v těch médiích teda funguje, hlavně v těch levicových, když tady takhle, taková informace, jak pomoct 10 milionům lidem k 165 miliardám korunám, prostě funguje. Já vám můžu na to potom odpovědět, jak to funguje v deníku referendum, proč nepovažujeme paní Vitáskovou za relevantní zdroj, ale určitě vám nějak odpoví tady i naši hosté a byla další otázka, myslím, že tam. Já se vrátím do té první části diskuze k těm vlastníkům. Médiím jde momentálně o peníze, což je fakt. Kdo jim je dává? Dává jim je vlastník, ať už fyzická osoba, ať už řekněme veřejnost, lomeno stát, lomeno sněmovna. To je někdo a k tomuto vlastníkovi nebo sponzorovi nebo bohu, jak to nazveme, oni jako redaktoři zajímají nějaký vztah a nějak to zohledňují ve zpravodajství. Tím pádem ideální by bylo, kdyby média nikdo nevlastnil, kdyby se média zafinancovala sama, čímž pádem by na nikoho nemusela brát ohled a teoreticky by mohla naprosto objektivně, řekněme, podávat nějaké zpravodajství nebo takhle. Bohužel média, aspoň většina z nich, není schopná se zafinancovat sama, to neutáhnou, zejména teď, řekněme, když je krize. V tom případě já se ptám, jaké by bylo optimální financování médií. Kdo by měl být ten, kdo by jim ty peníze dával, nebo kdo by je měl sponzorovat? Má to být stát nebo nějaký soukromník z druhého konce planety, kdo nemá, řekněme, zájem o tuzemské dění, nebo kdo to má být, aby to bylo co nejobjektivnější, eventuálně jak tento problém řeší nějaká zahraniční média nebo zahraniční agentury? Díky, to je vynikající otázka, která by možná mohla to
celé úplně uzavřít, ale uvidíme, třeba se dostaneme ještě k jednomu bloku, záleží taky na tom, jak to budete zvládat ty odpovědi. Čili otázky máme, prostor pro odbory a odboje vztahy zaměstnavatelů, zaměstnanců, proč média nepsala víc o solárním tunelu a konečně, jaká by byla optimální struktura vlastnictví. Já už nás zkusím stručně, když začnu těma odborama, jako skoro úplností, dneska ráno zrovna poslouchala rozhovor na Radiožurnálu krátký se šéfem odboru právě z OKD, kde začíná vlastně hlasování, takové to vnitropodnikové hlasování o stávce. A přemýšlela jsem přesně o odborech, jo, a říkala jsem si, jak my to máme vlastně, aspoň já to mám v té hlavě zaškatulkovaný, a myslím si, že to je problém přesně té naší generace a té generace těch novinářů, jo. Že vlastně ty odbory, že to je ta levice, oni ty odboráři, jako kdo ví, jakou plnili vlastně roli, ale myslím si, že se to taky láme, že si řada vlastně z nás uvědomuje, že jsme zaměstnanci. Možná k tomu fakt člověk musí dospět, jo. A musí taky dospět k tomu i ty odbory, abychom si vlastně uvědomili, že jsme na jedné lodi, že máme nějaký zájmy. Ono to možná neznamená vymezovat se jenom vůči tomu zaměstnavateli, ale říct si, máme opravdu nějaké zájmy, pro toho zaměstnavatele odvádíme nějakou práci, ten zaměstnavatel na tom má zájem a má zájem na tom se s námi nějakým způsobem domluvit a kooperovat, jo. Tak jenom přesně, že mi to, jakoby, že mi to šlo dneska ráno hlavou a přemýšlela jsem právě, to OKD mě přivedlo právě k myšlence toho, jak jsou na tom dneska média. OKD a panu Bakalovi, o kterém se zejména mluví, že, protože ten druhý vlastník má cizí jméno a tolik si ho nepamatujeme, takže ten Zdeněk v tom lítá daleko výrazněji, se vyčítá, že vlastně, že on vydělal obrovský balík peněz, který vlastně využil sám pro sebe nebo pro nějaké další aktivity, a neodložil si nějaký peníze na pozdější dobu jakoby ve prospěch toho podniku a to zdíž ve prospěch svých zaměstnanců. Všem nám to přijde normální, nebo aspoň v těch médiích to tak vypadá, protože přesně to jsou jeho peníze, že on je ten podnikatel a on je prostě vydělal. Já si ale zároveň vzpomínám, že vždycky, jako když jsme se bavili o takovém tom českým začátečnickém podnikání, kdy prostě vydělat ránu a utratit ty prachy a koupit si to auto, tak jsme se vždycky bavili o tom, že člověk má myslet na zadní kolečka, na to, že to podnikání bude chtít nějak rozvíjet a rozvíjet ho vlastně ve prospěch společnosti a toho okolí, ve kterým žije. Takže jsem myslela na to, že možná ta česká média jsou v podobné situaci, že se ta média byla strašně výdělečná. Jako, proč si myslíte, že ta média tady u nás kupovali vlastně zahraniční vlastníci? Protože to prostě bylo výdělečné. Ano, on je nevydělal, to je to důležité. No, on je dostal přidělený v určitém procesu, který s biznisem, tedy s podnikáním neměl co dělat. To je to rozhodující. Navíc, jako, dobře, ale když nebudeme jenom u tohoto konkrétního příkladu, tak třeba jako, že ti němečtí majitelé si ta média v nějakém procesu koupili, ano, to je jiná story. Ale je tam, jakoby pro mě je tam důležitý to, že přece jenom ta doba se tak strašně rychle mění a musíš myslet na to, že třeba přijde nějaká krize a měl bys mít někde jakoby odložený balík, že tu krizi nějakým způsobem překonáš. Ono se to může změnit, může se to zase vrátit a budou ta média vydělávat. Ale je důležitý tu krizi překlenout s tím kapitálem, který v ten moment máš nejdůležitější, a ten kapitál je v těch lidech. Ten kapitál těch médií je prostě v těch novinářích. A ten se ztrácí, protože na ty novináře nejsou peníze. Tak to je k odboru a jakoby, máte moje sympatie. Po letech jsem k tomu dospěla. A potom k tomu vlastnictví médií a k tomu, že by existovala nějaká nadace, která by třeba ta média mohla vlastnit. Já pořád jsem přesvědčená o tom, že nejvíc peněz tady zatím jakoby má ta veřejnost. Jo. Třeba když se podíváme na zdravotnictví, tak nejvíc peněz prostě jde ze zdravotního našeho pojištění. To si platíme my všichni. Stejně tak si myslím, že Česká televize stále má dost peněz, stejně jako Český rozhlas, protože vím, že třeba zpravodajství v televizi, který se dělá v daleko větším rozsahu, v daleko vyšší kvalitě, ty nároky na tu techniku jsou čím dál tím vyšší, se dělají za peníze, které se dělalo v roce 2005 a budou muset ušetřit další procenta na příští rok, ale prostě nějakým způsobem se s tím poperou. Jo. Takže zatím si furt říkám, že ta veřejnost možná může být dobrým jakoby správcem nebo majitelem nebo donátorem těch médií. Otázka je, jak se přesně nastaví ten poměr toho správcování a toho, jakým způsobem ta veřejnost má možnost ta média spravovat. Jo. A v tomhle tom já se přikláním vlastně k názoru, který tady už Jara několikrát prezentoval, že si myslím, že se můžeme poučit zrovna od těch zmiňovaných Němců a něco od nich převzít.
K ČEZu a paní Vytázkové a fotovoltaice se nebudu vyjadřovat, to nechám asi na povolanějších. To nejsou já. To nejseš ty. Já jsem tady jenom moderátor. Jaro? Možná jenom poznámku. Já myslím, že by nám asi jako slabá reprezentace odboru, která pravděpodobně je skutečně slabá, to nevyřeší jeden pořad. Jo, já myslím, že tady je třeba, aby přijali novináři na vědomí, vzali, akceptovali a integrovali do svých praxí, do svých rutin, že je třeba mluvit i s odbory a to adekvátně k tomu, jak je to významná instituce, kterou prostě nelze pomíjet, ale jako jeden typ pořadu o zaměstnancích, ne třeba o odborech, obávám se, že by se to zprofanovalo, že by to spíš těm odborům uškodilo. Jo, tady je, myslím si, že to je prostě představa, že budeme vytvářet speciální skupiny, speciální pořady geta, geto pro odbory a geto pro jinou skupinu, myslím, že to není cesta. Dobře, moment, jo. Ještě já vám pak možná ještě dám slovo, jak to bude časově vycházet, ale teď budu odpovídat ještě Tomáš Tichák, jo, na ty otázky. A já nevím, jestli jsi nechtěl mluvit k těm dalším. Dobře, tak teď tady bude mluvit Tomáš, ano. Tomáš, prosím tě, jestli se vypadá. No já si myslím, že to je pravda, vlastně by dalo se zhrnout i ta výtka nedostatečného zastoupení tematiky odborů a zaměstnanců a téma toho, co řekla paní Vytázková, nikdo na to nereagoval, že by v té televizi, a myslím si minimálně ČT24, že se mně zdá, že by tam byl prostor na jako hlubší diskuzní pořady, tak jako je třeba ta paní Jilková, ale to je prostě věc klipovitá, že jo, to je prostě ten kotel, kde ten problém nikdy nemůže se otevřít, přitom jsou to věci, které opravdu veřejnost zajímají. A myslím si, že by tady, nebyl by to teda jeden třeba pořad odbory, ale diskuzní pořady na nějaký téma, které by ale měly třeba 2 hodiny. Jako a bylo by to opravdu neredikované nebo necenzurované a mohla by tam promluvit veřejnost nebo zástupci všech stran. A co se, abych k tomu dodal tu fotovoltaiku, tak tam se mě právě zdá taky, že ani já tomu teda moc nerozumím. A abych se k tomu moc vyjadřoval, zdá se mě, že ta osvěta, to je úplně slovo, ale ta informovanost veřejnosti, která by právě byla nejjednodušeji uskutečnitelná, takže se dají názory více stranám, ale budou mít větší prostor než jenom 5 minut nějakých událostech, komentáří, kde každý řekne to, co pokládá za efektní danou chvíli, ale vždycky nějaké ale, aby člověk pochopil složitost toho problému. Čili já si věřím tomu, že ta paní Vytázková mohla mít nějakým způsobem pravdu, ale že to určitě složitější, že to není nějaké jednosenzační odhalení, prohlášení, že se dávají naše peníze na obnovitelné zdroje. A s tím financováním médií, hlavně tedy tištěných, si myslím, že je problém ten, který si málo uvědomujeme, že je nás jen těch 10 milionů. A že vlastně ta ekonomika média 10milionové zemi je úplně stejná jako ekonomika média 70milionové zemi. To znamená, to má dát i dál, že? Ale prostě mají 7x větší, jenom v Polsku mají 4x větší vlastně trh. To znamená, že jako je, stojí za úvahu, když se jaksi podporuje ta demokracie tím, že se platí nějaký příspěvek politickým stranám, tím, že se podporují veřejnoprávní média, jestli by nemělo existovat i víc nějakých programů na podporu médií, třeba tištěných, který nějakým způsobem, já nevím, třeba když jsme vydávali nějaké ty regionální noviny, že si politické strany dají inzerát, jo, před volbama to pomůže a je to vlastně taky služba demokracii, ale že si dá třeba radnice inzerát, volební obvody a zaplatí to, no, tím novinám. Je to vlastně podpora té demokracii a tomu informování a pomůže to té ekonomice. Tak to je takhle jako nástřel. To byla jenom nahrávka na smeč, jo, protože Deník Blesk třeba díky předvolební kampani naprosto překonal svůj letošní plán, že jo?
na zisk. No, všichni věříme, myslím tady, že zase se vrátí zlaté časy a média budou... Já... Vzhledem k tomu, že máme posledních 5 minut, tak vám dám prostor k otázce, protože bych vás nerad obešel. Už tam mikrofon. A minutová reakce, pak musím slova, tak prosím. Já mám takový dotaz. Mohli byste mě říct váš osobní váš odborný názor na ten způsob těch řízených rozhovorů, který vidíme toho typu grignování, kde jsou kladeny ty kapciózní a sugestivní otázky v podobě paní Tartinové a pana Moravce. Jaký je váš odborný názor, jestli je to v pořádku, či to v pořádku není? To je jeden můj dotaz. Druhá věc je taková, já vnímám, není dost odbornosti nikdy, že? A pokud se týče řekněme televize, ale i sdělovacích prostředků dalšího typu, tak protože já se pohybuju celý život v oblasti právní, tak musím říct a velice bych se přimlouval, aby i to komentované zpravodajství, protože to není jenom informativní záležitost, to je přeci i záležitost vzdělávací televizi a i dalších sdělovacích prostředcích. Takže aby z hlediska právního se trošku přitlačilo, ne trošku, ale hodně. Protože pokud se týče právního vědomí v naší společnosti a vůbec celé úrovni práva, tak to je naprosto v nepořádku. To je katastrofální stav. Takže já když tam vnímám, že tam vystupují různí další, kteří rozvíjejí nějaký ten problém, že řekněme z oblasti politologie a z oblasti jiných právních, jiných vědních oborů, tak měli by tam být i kvalifikovaní právníci. A musím říct jednu věc, že zrovna to vidím u Moravce, že, nebo i u dalších, že oni, ať vedou ten komentář, ať vedou ten rozhovor, přece by měli dělat jistou mediační činnost, moderační činnost, ale ať se nepletou do oblasti právní. A pokud se týče, řekněme, tady byl ten program, o té veřejnosti, pokud se mluví třeba o programu a nechci se teď dotýkat jinak atraktivní ženy paní Jilkové, tak s tou veřejností bych zase velice opatrně, protože vysilujete ty její některé programy, ona to určitě myslí dobře, nebo ten záměr je taky výborný, že bude to o Romy, bude to o extremismu, bude to o čemkoliv, ale v podstatě, když ten pak program probíhá v přímém přenosu, vidí celá společnost to hádání, to skákání jeden druhého do řeči a v podstatě ta paní Jilková to neukočíruje, co si budeme říkat. Promiňte, já strašně nešťastný, teď vám musím skočit do řeči a ukočírovat to, protože čím déle budete mluvit, tím kratší čas bude na ty odpovědi, máme 3 minuty, čili opravdu... To bude jen pětistručné ohrazení ještě pro Slavíkovou. Tak? Já teda jenom bych chtěla poděkovat mému předřečníkovi, který tady řekl o té právní otázce, protože to by mělo vzdělávat ten pořad, vysvětlovat to právo těch, a tady ty všechny věci a dát do úhlu pohledu úlohu odboru jako takovou a těch zaměstnanců a zaměstnavatelů, protože zatím se o odborech v médiích mluví jenom o stávkách, o demonstracích, o protestech a o negativních nevech, jo? A to tady 20 let se dělá. Je trošku podobná, jako třeba existuje pořad Nedej se, jo, který se zabývá tu ekologickou problematikou a současně by měly být zastoupeny ty ekologické organizace, když se zabývá ta zpravodajství nějakým relevantním tématem, tak aby tam mohly promluvit. Jo. Myslím, že ty přístupy nakonec vlastně mohou být komplementární. Ale já bych vás chtěl poprosit o odpověď na tu otázku, kterou nadnesl, tu poslední otázku, kterou položil pán, současně s vědomím, že to bude vaše poslední slovo. Prosím, Tomáše Ticháka, kdyby mohl začít. Tak co se týče paní Jilkové, tak si myslím, že je smyslem toho pořadu právě přímo cílem, aby se tam lidé hádali a skákali si do řeči, když to trošku teda hyperbolizuji. A takže, no a co by
moderátor otázky Václava Moravce, nebo nevím, o kom jste ještě mluvili, paní Drtinové, tak jako mě nepřijdou v zásadě jako špatná metoda. Jo, to je o to, jak třeba, jakým způsobem jsou konkrétně připravení, ale třeba by se mně zdálo, že ta poslední, jak tomu říkali, super debata, takže tam si vedl docela dobře ten Moravec. Takže to bych proti tomu byly výhrady neměl. No a jestliže je to závěrečné slovo, tak ještě jednou bych to zhrnul, že vlastně důležitý pro mě je ten je otázka toho redigování a moderování toho slova, které mám zaznívat v těch médiích. A záleží to tedy na těch lidech, kteří o tom rozhodují. A druhá věc, potom vlastně, co tady říkal jako Patočka, tak i to jsem chtěl zmínit, ten pořad Nedej se, že stejným způsobem nebo podobným způsobem by mohly být i pořady na jiná témata, které by neskrývaly, že mají nějaký názor ti autoři a ten názor chtějí doložit, co oslovují veřejnost a nechávají diváka, aby si na to udělal názor sám. Už nebudu dále zdržovat. Poprosit, protože tím neodpověděl, tak bych poprosit o, kdybyste to mohl zahrnout, ten nástin optimální vlastnické struktury, to financování, no teda slečna už mezi tím odešla, co tu otázku položila, bohužel, ale přišlo mi, že to byla podstatná věc. Jo, jak by se daly upravit struktury té mediální krajiny s nějakou regulací, tak aby, když si propůjčím ten citát z McChesneyho, tak aby prostě víc sloužil komunikační potřeba demokratické společnosti a méně trhu. To je tak komplikovaný, že na těch pár minut, který na to mám, to se vůbec nedá. Já spíš vypíchnu, co si myslím, že stojí za to úvaze. Mně se zdá, že ten skandinávský model, respektive podpora médií od nejmenších, od těch lokálních nebo hyperlokálních médií, až po státem sponzorovaný, nebo to říkám špatně, nesponzorovaný, ale financovaný deník, řekněme, veřejnoprávní, radši deník veřejné služby než veřejnoprávní, to je hybrid. To je z mého pohledu to nejdůležitější pro vyvažování balanc toho systému. My prostě se v tom oboru, kterým se zabývám, díváme na média systémově, prostě pro nás je důležitá ta rovnováha systému jako celku. Ta rovnováha je výrazně u nás vychýlena ve prospěch komerčního úhlu pohledu, ve prospěch toho, že se exploatuje veřejný prostor. Tady se v podstatě obchoduje s veřejným prostorem. Aby se ten prostor vyvážil podle mého soudu, jak já tomu rozumím, není jiná cesta než intervence státu, od těch lokálních, hyperlokálních, až po jakousi snahu kompenzovat tu prostě disbalanci, tu nerovnováhu až na úrovni teda deníku, kterému bychom mohli říkat médium veřejné služby nebo deník veřejné služby. Obávám se, že to další, co bychom se potom bavili pak dávali, to už na to nemáme čas, ale myslím, že ta otázka je klíčová, škoda, ta kolegyně odešla, myslím, že to je nejdůležitější otázka, která tady dneska zazněla. Já si to taky myslím a děkuji za tu odpověď. Poslední slovo má Jana Lutonská. Já jsem chtěla jenom říct, že když se vrátím k tomu právnímu vzdělání, takže Daniela Drtinová je doktorkou práv a často překvapivě vlastně. Kolikrát, když sledujeme některé její rozhovory, tak si říkám, sakra holka, se si měla ve škole víc stávat pozor. A druhá věc je, a myslím si, že jakoby to je taky podstatná otázka, jakoby kdo ty pořady připravuje. Že to nevidíme jenom toho jednoho člověka, ale za ním je nějaký tým a od toho bychom měli chtít, aby toho moderátora vlastně, aby on skutečně moderoval, mediovat ten rozhovor, ale aby byl kvalitně připravený, tak jako se to stalo u té super debaty, kde skutečně na Vaška Moravce pracoval tým lidí a připravil ho tak, že to bylo prosto skvělý, to bylo excelentní a pro toho Václava to bylo nějaký jakoby znovu zrození. Pro mě, kromě té debaty o té vlastnické struktuře médií a o nějakém potenciálu k
který tady pro budoucnost je, je zajímavé slyšet, že se čím dál tím teda častěji asi shodujeme na tom, že by byla potřeba nějakého deníku s veřejnoprávním statusem. A pro mě osobně, co je jakoby důležitý na tom, je to sdělení, který bychom asi neměli slyšet jenom tady, ale měli bychom možná nějak poslat dál do těch médií, že vlastně čtenáři, diváci, posluchači očekávají od těch médií, že budou mít taky názor, že budou přinášet relevantní informace a že se taky budou pokoušet tu veřejnost nějakým způsobem vzdělávat. Protože to si myslím, že jsou tři aspekty, na které se v těch médiích čím dál tím víc zapomíná, protože převažuje touha ty lidi bavit, potřeba bavit, získávat prostě poslechovost, sledovanost a čtenost. Takže názor, informace a edukace. Děkuji. Tak, děkuji mnohokrát. Děkuji našim hostům Janě Lutonské, Tomáši Tichákovi, Járovi Volkově, Kamile Slatuškové, které to poděkování ještě budu muset vyřídit. Kromě toho, jak jsme jí poděkovali, když odcházela. Děkuji vám, že jste přišli, zejména vám, kteří jste vydrželi až doteď. Já příště všechny informace technického rázu, které jsem si tady nechal na závěr, tak je příště radši řeknu na úvod. Jednak jsem vás chtěl poprosit, je tam arch, do kterého můžete vyplnit svoje jméno a prezenční listina. No, prezenční listina, my to potřebujeme kvůli nadaci Friedricha Eberta, která tu akci podporuje, tak pokud vám to není zcela proti mysli, tak se nám tam prosím vás napište, pokud tam napíšete nějaký mail, tak máte šanci, že třeba vás budeme zvát i na další brněnská fóra, a to je poslední věc, kterou chci říct. Příští a poslední letošní brněnské fórum se bude konat v pondělí za 3 týdny 25. listopadu a jeho tématem bude vysokoškolská reforma a akademické svobody. Tak myslím si, že zase zvlášť pro studentskou populaci je to vděčné téma. Doufám, že si mezi sebou dáte vědět a přijdete, včetně těch, kterým jsem to chtěl říct, ale kteří už odešli. Děkuji vám moc krát ještě jednou, že jste přišli. Budu se těšit někdy příště. Na shledanou a pěkný zbytek večera.